Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, já bych vás rád jménem Institutu pro politiku a společnost přivítal na naší dnešní odpolední konferenci. Institut pro politiku a společnost je instituce, která se mimo jiné zabývá organizováním veřejných debat, seminářů a konferencí na nejrůznější důležitá společenská, politická a ekonomická témata, tedy i na právní témata. Možná se asi divíte, proč pořádáme konferenci k 25 letům České ústavy, když to výročí její platnosti bude až za dva měsíce. Ale tak samozřejmě my jsme si říkali, že těch akcí určitě bude víc a spoustu, až se to výročí bude blížit, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele, takže my jsme vlastně asi jedni z prvních, předpokládám. A ještě druhá věc samozřejmě, že během prosince už málo lidí chodí někam diskutovat, protože už se většinou připravují na svátky. A to pravé výročí potom, to vlastně ústava začala platit, předpokládám, na začátku ledna, takže to by asi taky není nejvhodnější termín. Já bych rád poděkoval svým kolegyním, že vybrali toto místo, jestli to podařilo tady v bývalém federálním shromáždění Mezinárodní muzeu uspořádat, protože to je místo, kde tedy skutečně šly dějiny a šly tudy i dějiny naší ústavy a i spoustu diskutujících, hlavně náš nejváženější host, tady pan předseda ústavního soudu, pan Rychetský, zde taky působil jako poslanec federálního shromáždění a tak dále. A vlastně veškerý ten porevoluční život, demokratický a příprava všeho důležitého zákonu, ústavy, nakonec i dělení státu se odehrávaly tady v této budově, takže myslím si, že je to výborné si to připomenout právě tady. A já bych rád už předal slovo kolegovi Hamerskému, který bude moderovat první panel, omlouvám se, a představí všechny panelisty a doufám, že si to, že vás to bude bavit a že to pro vás bude užitečné. Takže děkuji, že jste přišli. Takže dobré odpoledne, já navážu na svého předřečníka. V podstatě řekl to všechno podstatné, nechci to již zdržovat. Omlouvám se za malé technické zdržení, ale budeme pokračovat tak, abychom si dnes to odpoledne inspirativně užili. Budeme se bavit o 25 letech, 25. výročí České ústavy a s našimi vzácnými hosty a panelisty, které za chvíli představím, bychom právě měli se bavit jak o nějakým, řekněme, obecném rámci, tak i samozřejmě o tom, co jsme s ústavou všechno zažili, jak se ústava osvědčila, už to, že 25 let vlastně ústava vydržela jen s menšími změnami, prokazuje, že to byla ústava stabilní, že byla možná i kvalitní, můžeme potom o tom diskutovat, které změny ústavu, které změny ústavu pozměnily. Ten formální proces bude takový, že hlavní úvodní slovo bude mít pan předseda Rychetský, potom Hana Marvanová a František Korbel řeknou své doplnění, své reakce, svůj pohled na věc a pak bude prostor samozřejmě pro vaše diskuzi, nějakou trošku řízenější diskuzi, abychom si udělali přestávku na ten druhý blok, který bude už takový akademičtější s váženými hosty. Chtěl bych taky ještě na úvod omluvit změnu složení panelu. Myslím si, že si zasloužíte aspoň krátce to odůvodnit. Bohužel budoucí předseda poslanecké sněmovny, pravděpodobně předseda pan Vondráček, má zdravotní problémy, onemocněl a bohužel Jiří Pospíšil se omluvil také na poslední chvíli, protože, jak jste zaznamenali, má nějaké politické ambice, které vedou k tomu, že si musí vyjednávat a trávit čas tou politikou, řekněme stranickou. Takže já myslím, že se nám podařilo zajistit adekvátní náhradu, která především tedy v osobě třeba Hany Marvanové má tu zkušenost jako zpravodajky tisku ústavy, vládního návrhu ústavy, která byla v tom 16. prosince 1992 schválena. Nechci teda déle hovořit, takže
takže na úvod jenom Pavel Vrchecký, asi není třeba ho zvlášť představovat. Je už druhé volební období předsedou Ústavního soudu. V minulosti byl místopředsedou, několikrát místopředsedou vlády, předsedou legislativní rady. Byl senátorem, Perlička, kterou si jen odpustím, že mám senát rád, tak v roce 1996 vlastně porazil Karla Schwarzenberga v senátních volbách. A od roku 2003 tedy předsedá Ústavnímu soudu, který také v ústavě několikrát významně zasáhl do ústavy a i se vyjádřil. A já bych mu dal tedy jeho úvodní slovo a jsme zhruba domluveni na 35 minutách. Děkuji. Dobře, děkuji a přeji vám všem dobré odpoledne a současně prosím o jistou trpělivost, že asi vás klamu. Já jsem dostal asi výzvu, jestli bych se nezúčastnil při příležitosti 25. výročí jakési konference na téma Česká ústava a já skutečně nemám připravené žádné vzpomínky, žádné, abych to řekl, paměti, když jsem si vědom toho, že jsem už často považován za jakousi relikvii těch dob po 17. listopadu. Já jsem si místo toho prostě připravil a zestručím to, abych vás trochu ochránil takovou malou úvahou nad ústavními principy našeho státu. Takže prosím o shovívavost. Každá demokraticky uspořádaná společnost je vystavena na hodnotovém systému, který je výsledkem složitého procesu vyvažování a touhy najít optimální řešení pro všechny. Žádnou hodnotu, včetně těch nejzákladnějších, totiž nelze vnímat izolovaně a absolutně, protože by to vedlo k potlačení hodnot jiných. Ústavní dokumenty jsou právě tím prostorem, kde se hledá optimální řešení pro hodnotové vyvážení složitého státního a společenského systému tak, aby na jedné straně nestratil funkčnost a na druhé straně uzavřel mezery umožňující případný průnik nejrůznějších prvků autokratického vládnutí. Smyslem tvorby práva tak je více než cokoliv jiného hledání kompromisů a předcházení kolizím hodnot. Hodnota sama o sobě, například svoboda jednotlivce, spravedlnost nebo rovnost, nemá žádný normativní rozměr. Je to jen idea, která nabývá praktické použitelnosti až ve spojení s konkrétním právním pravidlem nebo principem. Přestože se tedy může zdát, že hodnoty jsou povahy metanormativní, či dokonce supranormativní, jsou ve skutečnosti výkladovým nástrojem pro aplikaci práva. A v tom je právě skryt kámen úrazu. Hodnoty, respektive principy, co by jejich normativní vyjádření, se v právních textech nepíší velkými písmeny, aby je hned každý poznal. Právě naopak. Principy bývají zahaleny do podoby indicí a soustažností, které kladou vyšší nároky na osobnost a vzdělání interpreta. Právní řád se v každé zemi buduje hierarchicky a postupuje proto od podrobných popisů a kazuistiky ve spodních patrech práva až k nejvyšší míře abstrakce, která je typická pro ústavní dokumenty. To ovšem klade mimořádné nároky na vrcholné státní instituce, jejichž posláním je ústavu naplňovat v rámci svěřené působnosti a současně ji vnímat jako pro ně nepřekročitelnou bariéru. Specifickou roli pak hrají ústavní soudy, které jsou vrcholnými interprety svých národních ústav. Interpretační pozice ústavních soudů je tím obtížnější, že ústava a její principy působí vertikálně na celý právní řád a ústava je proto výkladovou základnou pro všechna právní odvětví a všechny právní stroje. Navzdory rozdílům v konkrétní působnosti nebo pravomocích
vydává svými rozhodnutími každý ústavní orgán svědectví o tom, jak je společností vnímána role ústavy. Jen díky tomu nezůstává ústava monologem ústavodárce, ale je vtahována do komunikace moderní společnosti. Ústavní soud je sice ten, kdo otevírá bránu chápání ústavy, ale není jediný, kdo k ní má klíče. Základní stavební principy naší české ústavy, a tedy její základní principy, nalezeme hned v jejím prvním článku, jehož první odstavec zní: Česká republika je svrchovaný, jednotný a demokratický právní stát, založený na úctě k právům a svobodám člověka a občana. Již tato stručná věta sobě zahrnuje hned pět základních principů našeho ústavního uspořádání. Za prvé suverenitu státu. Za druhé nedělitelnost a celistvost jeho území. Za třetí demokratické uspořádání. Za čtvrté deklaraci právního státu. A za páté prioritu práv a svobod občana. Naplňování každého z těchto principů představuje složitou cestu, ale cesta k právnímu státu vyžaduje především pochopení jeho materiálního obsahu. Slova právní stát se postupem času změnila ve floskuly a jejich skutečný význam se příliš častým opakováním rozpíjí do neurčita. Ústava je normou, která na jedné straně stanoví principy výkonu státní moci, současně však je shrnutím obecných principů právního státu, tedy především principů, jak státní moc omezit, svázat a přinutit jí k plnění ústavního imperativu ochrany práv a svobod občanů, k jejichž svrchované ochraně má právě ústava sloužit. To, že v citovaném článku 1 odstavec 1 ústavy Česká republika definována jako právní stát, ještě neznamená, že celý tento koncept můžeme snadno uchopit a vměstnat pouze do těchto dvou slov. Právě naopak. Zmiňovaný článek ústavy je jen hraničním kamenem, který určuje, kde se ještě nachází panství práva a kde už vládne bezpráví. Jedná se o princip principů, přičemž některé z těchto principů jsou ústavním pořádkem výslovně určeny a jiné jsou imanentní a dovozené někdy z pravidla až judikaturou ústavních soudů. Spojovat vymezení právního státu s uzavřeným a definitivním katalogem principů je v lepším případě projevem tuhého pozitivismu a v horším případě znakem neúcty k materiálně chápanému demokratickému právnímu státu. Nemohu popřít, že hledání principu právního státu v sobě nese i zárobky paradoxních situací. Definuje-li článek 1 odstavec 1 ústavy Českou republiku jako demokratický právní stát, což ostatně činí řada jiných evropských ústav, koncentruje tím v sobě dva heterogenní principy. Princip demokratický, vládu lidu, a princip rule of law, vládu zákona. Zatímco však demokracie definuje způsob a organizaci přenosu vůle lidu na výkon státní moci, je právní stát spojen s ideou, že státní moc a její výkon musí být důsledně svázány právem a že každý zásah státu do života jednotlivce vyvolává účinky v limitech pouze právem nastaveným. Prvním interpretačním klíčem k sobě připoutaným principům se pak stává již další následující článek dvě ústavy, jehož první polovina rozvíjí subprincipy demokratického státu a druhá polovina subprincipy státu právního. Nevím, zda to je náhoda autorů ústavy, anebo skutečně si uvědomovali tuto soustažnost. V těsném sepětí obou principů však můžeme nalézat i jejich nerozlučnost, protože režim právního státu nemůže být jiný než demokratický
a současně si nelze představit právní stát bez jeho demokratické kreace. Tímto tenorem ostatně promluvil již jeden z prvních nálezů Ústavního soudu České republiky, jenž soud dospěl k jednoznačnému závěru. Cituji. Ať jsou zákony státu jakékoliv, ve státě, který se označuje za demokratický a proklamuje princip svrchovanosti lidu, nemůže být žádný jiný režim legitimní než režim demokratický. Konec citátu. Právní stát se navíc musí interpretovat jako instituce odvozená od svého občana, neboť prioritou právního státu není stát sám, ale jeho občan a s tím spojená přednost základních občanských a lidských práv a svobod. V právním státě zkrátka zákon není jen interním oběžníkem pro státní aparát, ale veřejně publikovaný soubor pravidel, kterým jednak stát omezuje sebe ve vztahu k občanovi, ale současně adresuje občanům samým sdělení, co smí a co nesmí, co ještě smí a co již nesmí. Princip právního státu vychází z priority občana před státem a tím i z priority základních občanských a lidských práv a svobod. Nikoli v právní teorie, ale dějiny nám ukázaly, že samotná proklamace právního státu je jen skořepinou bez obsahu, formou určenou k naplnění a není tak sama o sobě zárukou, ale pouhým předpokladem. Formální právní stát tak nemůže být moderním právním státem. Teoretickou koncepci právního státu se přitom lidstvo zabývá již dlouho. Připomenu jen Aristotelovu etiku Nikomachovu a především Platonovy zákony, když Platon do jisté míry odbočil z východisek svého stěžejního díla ústavy. Zatímco v ústavě vkládal bezmeznou důvěru do absolutně moudrých a absolutně schopných vládců, v pozdějších zákonech již připouští, že vládci jsou jen poslušnými poddanými ve službách zákona. Myslím si, že zde leží jedna z nejstarších ideí právního státu. Jakkoliv se Česká republika může cítit být epicentrem kontinentální právní kultury, a to díky Ose, Jelinek, Kelsen, Merkel, Weil, do značné míry spojené s naším územím, a navíc tedy i epicentrem historického pozitivismu, v oblasti teorie právního státu je po mém soudu lépe přiznat prvenství do zámoří. Protože bez americké ústavy, bez kauzy Marbury versus Madison a nejvyššího soudu USA, bychom asi k právnímu státu v Evropě dospěli o poznání později. Zmíněná osa právního pozitivismu v našem středoevropském prostoru výrazně ovlivnila naše právní dějiny. Právní pozitivismus však nevyvěral z kantorského dělení na přirozené a priorní právo a právo pozitivní dočasné, ale z racionálně industriálního ducha konce 19. století. Rozvoj vědy, průmyslu, jakési všeobecné racionality ovlivnil i právo v tom ohledu, že začalo být nazíráno jako definitivní množina, jako stroj z mnoha soukolími, složitý, sice ale popsatelný, hierarchicky uspořádatelný a programovatelný. Pozitivistická redukce práva na zákon a redukce právního státu na zákonný stát se však po zkušenostech s nacismem, fašismem a stalinismem ukázala být neudržitelnou. Totalitní odpor k přirozenoprávnímu hodnotovému rámci právního státu pak zapříčinil, že se stát povýšil nad zákon a zákon nad lidská práva. Principu materiálního právního státu je vlastní princip předvídatelnosti práva a zákaz výkonu libovůle orgány veřejné moci. Je velmi obtížné podat nějakou definici materiálního právního státu, která by byla univerzálně platná, výstižná a vyčerpávající. Pokusím se však nabídnout zcela partikulární vymezení, které podal Ústavní soud ve svém plenárním nálezu spisová značka PL 2911. Cituji.
Koncept demokratického právního státu ve 20. století reflektuje materiální pojetí demokracie a proto jen v jisté míře akceptuje jak jistou míru diskrece uplatňované při formulacích podzákonných norem, avšak vždy jen potud, pokud zůstává zachován účel předvídaný samotným zákonem, tak stejný požadavek znáší i na rozhodování nestranných a nezávislých soudů. Od nich je navíc vyžadováno, aby rozhodovali, to jest interpretovali a aplikovali právo ve stejných případech stejně, to znamená způsobem, který není arbitrární, tedy libovolný ve výběru posuzovaných věcí, nebo způsobem, který míjí účel aplikovaného zákona, nebo způsobem, který by postrádal smysl. Vyjmenované aspekty třeba považovat za aspekty spravedlivého procesu chápaného jednak jako individuální právo, ale dále i jako princip obsažený v objektivním ústavním právu, jde rovněž o výraz dosaženého stupně materiálně chápané právní státnosti. Na tomto nálezu je vidět, že se ústavní soud nepokouší a priori definovat materiální právní stát, ale formuje a zpřesňuje jeho vnímání prostřednictvím dílčích zásahů a zdůrazňováním jednotlivých jeho principů. V tomto případě se jednalo o zákaz arbitrárnosti, ale principů právního státu je mnohem více a mohu vám slíbit, že se nebudu ani snažit je všechny vyjmenovat, tím méně pak hierarchicky seřadit a klasifikovat. Bylo by to ostatně nemožné. Stojí výš princip dělba moci nebo suverenita? Je cennější princip legality nebo zásada zákazu retroaktivity? Na to není možné paušálně odpovídat. Principy právního státu zůstávají neuzavřenou množinou ústavně právních vztahů, protože ani právní stát není petrifikovaný monolit a musí se měnit společně se sociálním prostředím, působením práva a s jeho hodnotami, ale i při svých změnách musí zachovávat ohledně práva a jeho budoucího působení. A to je jistotu, právní jistotu jako nespochybnitelný právní princip. Při ochraně ústavy dochází k citelným tektonickým pnutím mezi jednotlivými složkami státní moci. V pomysleném zápase o ústavnost je výhodou ústavních soudů jejich erudice a svrchovanost při výkladu ústavy. Na druhé straně nevýhodou je, že poměrně složité interpretační postupy a obecné formulace ústavních principů nahrávají tomu nejjednoduššímu a většinou mylnému výkladu ze strany politiků i veřejnosti. Neznám podrobně situaci v ostatních evropských zemích, ale patrně obecně platí, že ani v jejich parlamentech netvoří většinu členů právě. Jejich přístup k výkladu ústavy a ústavních principů se tak většinou projevuje jako reakce na bezprostředně předcházející kramboj ve fungování státních institucí nebo veřejné moci. I u nás často zaznívají názory. Ústava neobsahuje podrobný popis ústavní procedury. Musíme ji doplnit. Ústava neurčuje konkrétní lhůtu. Musí se do ní hned vložit. Ústava nám nenabízí instantní řešení vládní krize. Hledejme parlamentní většinu, abychom ústavu změnili. Tyto a podobné výkřiky nejsou zrovna zdravým přínosem posuzování ústavních systémů. Touha vypsat všechny eventuality, katalogizovat veškeré komponenty ústavy, seřadit práva a svobody podle velikosti nebo abecedy, to je touha řady politiků, ale jsou současně noční můra odborníků na ústavní právo. Obecně formulované ústavní principy ale nepředstavují intelektuální říčku určenou pro zábavu ústavních soudů. Právě naopak, díky své obecnosti prozařují celým právním řádem a jsou fakticky obsaženy v každém aktu aplikace práva. Jen to není na první pohled. Je však vhodné položit si jednu otázku. Je ústava aktem ustavení, vzniku, anebo uspořádáním stavu již ustaveného? Trochu
zde recituji Vladimíra Klokočku. A musíme se ptát dále, je vznik ústavy výsledkem jednorázového rozhodnutí suverénní moci anebo společenskou smlouvou, která samotnou suverénní moc teprve zakládá? Tato zdánlivě nevýznamná otázka významně vytyčuje pole působnosti pro demokraticky ustavené ústavní instituce, neboť první teze přistupuje k ústavě jako hierarchickému, tedy změnitelnému právnímu dokumentu, zatímco ta druhá staví ústavu na piedestal absolutna, jehož změna je obtížná, ne-li nemožná. Pokud si ústavní instituce dokáží zodpovědět tyto otázky, ozřejmí si i meze své působnosti a svého poslání. Je totiž nutné mít na zřeteli, že ústavní právo se svým těsným sepětím s politickou oblastí zcela vymyká z typologie jiných právních odvětví. Přijmeme-li vlastní myšlenku, že ústavní právo z politiky současně pramení a také ji ohraničuje, pak je ústavní právo, tedy ústava v širším slova smyslu, převodovým mechanismem politické vůle ve vůli právní. Ústavy totiž vyjímají některé otázky z běžného politického diskurzu tím, že jejich podstatu kodifikují a případné změny podřizují rigidní proceduře, nebo dokonce zakazují. Některé otázky pak přímo ze změnového rámce vylučují tím, že je subsumují pod klauzuly věčnosti, jako například francouzská ústava s většině republikánskou formu vlády. V naší současné povolební situaci tak nabývá na nebývalém významu text článku 9, odstavec 2 naší ústavy, který stanoví, cituji, změna podstatných náležitostí demokratického právního státu je nepřípustná. Tento ústavodaný limit odsouvá klíčové otázky z dosahu moci zákonodárné i výkonné. Jaká je tedy naše ústava z hlediska těchto principů? Z jejího psaného textu lze při použití formálních interpretačních metod dovodit, že jde sice o ústavu hybridní, leč s převažujícími rysy zastupitelské demokracie, to jest parlamentní formy vlády, doplněné o některé prvky kancelářského systému, podle něhož je předseda vlády po svém jmenování a získání důvěry v poslanecké sněmovně absolutním pádem nad jejím složením. Jako reziduum po ústavní listině z roku 1920 však zůstává relativně silný prezident. Přenesením jeho volby z parlamentu na všelidové hlasování došlo k posílení jeho separace od výkonné moci, jejíž je podle ústavy součástí a na jejímž vrcholu přitom podle ústavy stojí vláda. Tím došlo do jisté míry k porušení rovnováhy mezi vrcholnými ústavními institucemi. Odlišná úprava postavení Senátu od prvorepublikového ústavního uspořádání v podobě jeho nerozpustitelnosti, jiného způsobu volební kráce a periodické třetinové odměny představuje sice nepochybně pozitivní posun proti ústavní listině z roku 1920, ale tento posun je dle mého soudu poněkud znehodnocen jeho podřadným postavením v zákonodárném procesu. Je tedy pojistkou demokracie, jak se s obvykou říká, ale pouze v rovině ústavodárné a v zákonodárném procesu podle článku 40 ústavy. Nejvýraznější změnou je zakotvení ústavního soudu nejen jako ochránce ústavnosti právního řádu, ale zejména jako svrchovaného ochránce základních lidských práv a svobod vůči všem orgánům veřejné moci ve státě. Ze všech 7 ústavních novelizací přijatých v průběhu jejího dosavadního působení se hrála významnou roli její ústavní euronovela, která poprvé v dějinách našeho státu pustila mezinárodní právo, včetně ratifikovaných smluv, do přímo účinného aplikovaného práva s aplikační předností. Navíc řada zásadních nálezů ústavního soudu přispěla k naplnění některých ustanovení reálnou existencí. Zde mám na mysli zejména to tzv. Materiální jádro ústavy,
vyjádřené v citovaném článku 9 ústavy, ale i principy ochrany menšin a politické plurality vyjádřené v článcích 5 a 6 a především zásady demokratického právního státu, opírající se o články 1, 2 a 3. Soudím, že lze konstatovat, že naše ústava sehrála významnou roli při řešení různých turbulentních situací, při znovu obnovování demokratického systému a právního řádu. Soudím, že rozhodně neexistuje žádná akutní potřeba změny našeho ústavního systému. Všichni ovšem víme, že k hodnocení žádného státoprávního uspořádání ani zdaleka nepostačuje studium platné ústavy. Že vedle psané ústavy se v každém systému vytváří další, nepsaná ústava v podobě ústavních zvyklostí, které časem mohou její text nahradit zcela novým pravidlem, a to ať již v pozitivním nebo negativním směru. Za řadu z nich se z tohoto místa například zmínit případy, kdy prezident republiky nepodepíše řádně přijatý zákon, který je však přesto účinný, anebo dobrý zvyk, že před formální kontrasignací jeho aktu podle článku 63 odstavec 3 jsou tyto akty zpravidla předem projednávány vládou, která vysloví ve vztahu k premiérovi doporučení ohledně jejich následného formálního stvrzení podpisem. Ale na závěr jsem musel konstatovat, vedle ústavy psané i vedle ústavy nepsané hraje rozhodující roli faktor, který bych si troufl nazvat jakousi parlamentní nebo ústavní kurtoázií. Stále více mě převažuje pocit, že právě zde trpí naše společnost největším deficitem. Děkuji za pozornost. Tak já velice děkuji panu předsedovi Fakultického muzea úvodní vstup, který byl sevřený a myslím, že přehledný. Děkuji za dodržení času a požádal bych Janu Marvanovou, jenom kratince představím. V České národní radě zasedala od roku 90 do roku vlastně 98. Byla členkou komise České národní rady pro ústavu, která měla teda 13 nějakých jednání a spolu s Miroslavem Výborným byli zpravodaji předloženého vládního návrhu ústavy. Jenom připomínám, že vlastně ve sněmovně v České národní radě leželi 4 návrhy ústavy. Ústavu napsali, byly i stranické návrhy z ČSSD, KSČM a tehdejší liberální sociální unie, ale Česká národní rada vlastně projednávala, diskutovala a schválila velikou většinou vlastně ten vládní návrh. Já bych tady požádal Hanu Marvanovou o její pohled na ústavu a vyjádření se třeba i k tomu, co říkal Pavel Rychický. Dobrý den, dámy a pánové. Já mohu říct, že Pavel Rychický, předseda ústavního soudu, si domnívám, naprosto přesně shrnul ty principy, na kterých je ústava založena, a když k tomu připočtu jeho vyjádření v poslední době, v několika málo dnech, tak mě, přiznám se, nesmírně potěšila. Potěšila mě i v tom, že s odstupem těch 25 let hodnotí ústavu jako ústavu kvalitní, která poskytuje dokonce i možnosti řešení v nějakých krizových situacích. A myslím, že i z těch vyjádření, a to je i mé přesvědčení, vyplynulo, že bychom neměli podléhat takovým těm tendencím, že prostě nemáme tady pravidla, naopak. Ta ústava, včetně ústavní tradice, včetně nálezu ústavního soudu, poskytuje dostatečný rámec pro řešení různých situací, třeba nepředvídaných na základě výsledků voleb, a měli bychom ji ctít a měli bychom se tím řídit a vykládat ji také v souladu s tím, jak byla vytvořena. Já bych řekla jenom pár poznámek, protože jsem tady pamětník toho procesu. Byla jsem poslankyní České národní rady a když byla Česká národní rada zvolena ve volbách v červnu 92, tak netušila, že jí připadne ta klíčová úloha
kdy dojde k velmi rychlému procesu rozpadu federace a bude nutné velmi rychle připravit českou ústavu. Ta se začala připravovat a připravila se v rekordním čase. Konkrétně na základě rozhodnutí vyhlášení Slovenské národní rady v červenci 92, tak byla ustavena již zmiňovaná komise České národní rady pro přípravu ústavy. A když si k tomu připočteme, že ústava byla v této podobě schválena v prosinci 92, to znamená za několik málo měsíců, tak se zdá být téměř neuvěřitelné při současném složitém a zdlouhavém legislativním procesu, že bylo možno vytvořit takovýto sevřený text, který je skutečně založen na tom hodnotovém ukotvení. Řekla bych jenom pár poznámek, jak se to podařilo. Podařilo se to proto, že se zaprvé ta ústava nepsala na zelené louce. Vznikla úplně zásadní dohoda, že Česká republika, která by měla existovat samostatně po rozpadu Československa, takže by měla plně navázat na ústavu z roku 1920. Tento princip byl přijat, to znamená, že ten text vycházel z ústavy z roku 1920. Zároveň v rámci kritické debaty, která byla vedena jak v parlamentní komisi pro ústavu, tak ve vládní komisi, tak byly definovány body ústavy z roku 1920, které se třeba neosvědčily, které byly překonané a podobně. Zároveň ten připravovaný text reflektoval ten posun doby právě k těm principům demokratického právního státu po přijetí úmluv o lidských právech a tak dále. To znamená, že nešlo jenom o prášení ústavy z roku 1920, ale měla se do ní promítnout celá ta koncepce ochrany lidských práv a úcty k občanovi. Všechno toto, co bylo akcentováno jako výsledek druhé světové války a poučení civilizace z té druhé světové války. Tak ústava byla vytvářena tak, že skutečně komise České národní rady a vládní komise nejdřív definovala ty principy, na kterých by ústava měla být postavena. Pak teprve byl sepsán zmíněný text, který psala vládní komise a byl sepsán na základě zase principu minimalistického. To znamená, neměla se tvořit ústava kazuistická, protože život je vždycky složitější, než si dovedeme představit, a naopak jsme respektovali to, že ústavu tvoří nejen ten psaný text, ale i ústavní tradice. Předpokládalo se, že tu ústavu pak bude dotvářet svým výkladem ústavní soud, takže nebyla to žádná chyba, když se tedy diskutuje o tom, že ústava postrádá termíny, návody na řešení konkrétních situací. To bylo diskutováno a bylo to zvoleno záměrně, aby bylo možno výkladem reagovat na tu konkrétní situaci při respektování principů. Přestože se domnívám, že ta ústava byla vytvořena velmi dobře, tak samozřejmě, protože jsem byla aktérem těch debat, posléze i spolu s Miloslavem Výborným, zpravodajem, tak vím, že má ústava své rezervy v tom, že nevznikla na některých bodech dostatečná shoda. Nevznikla třeba shoda a odložilo se to na samostatný ústavní zákon, jestli lid může uplatňovat svou moc přímo. To je to téma referenda, které se neustále vrací. Na čem ovšem naopak byla shoda, že ústava je postavena na principu brzd a protivah. Že to je základní, tím se navazuje ta ústava i na ústavu Spojených států amerických, na celou tu koncepci, že moc nesmí být absolutní a musí být neustále kontrolována. Proto v rámci třeba moci výkonné jak vláda, tak prezident. Proto máme dvoukomorový parlament a tak dále. To bych mohla rozvíjet. Takže to, co někdo vnímá jako neefektivitu, tak bylo záměrné budování protivah v té ústavě tak, aby uplatňovaná moc nemohla být absolutní. Pokud by se tedy uvažovalo o nějakých úpravách, tak vždycky ty úpravy by musely být vyvážené a sledovat celou tu koncepci, protože neuvážené úpravy, které mění jenom některý dílčí prvek, tak mohou způsobovat problémy. Já bych možná za všechny uvedla zavedení přímé volby prezidenta, kdy nebylo to doprovozeno dostatečným posílením odpovědnosti, vlastně zůstala tam ta koncepce neodpovědného prezidenta. A proto se i při výkladu může na tyto věci narážet a může to být problém. To ale neznamená, že bych plédoval pro nějaké
neuvážené změny ústavy, to v žádném případě, protože ta ústava z roku 92, respektive zákon má číslo 1/1993, tak ona byla přijata nakonec v poměrně veliké shodě v poslanecké sněmovně nebo tehdy České národní radě. Konkrétně pro ní hlasovalo z 200 poslanců, 178 poslanců, jestli se nemýlím v tom čísle, a opět v tom byl záměr, že takovýto text musí být něčím, na čem je skutečně široká shoda, a pokud na něčem shoda není, tak to tam nemůže násilně nějaká krátkodobá většina prosadit. Čili pokud by se uvažovalo o nějakých změnách, opět by se muselo diskutovat o tom na základě takovéto široké shody. A text ústavy, domnívám se, není ani příliš poznamenán krátkodobými zájmy, které samozřejmě se vždycky v rámci toho politického procesu projevují. Ve chvíli, kdy se připravují, nebo kdy se schvalovala ústava, kdy se připravují změny ústavy, by se měli zákonodárci a politici jaksi velice omezit v té své kreativitě a myslet na budoucnost, na dalších 50, na 100 let, a ne tak, že ty změny provádějí pro svoji potřebu, pro ten realizaci svého utilitárního zájmu. Takže i toto se podařilo při přípravě ústavy přijaté v prosinci 1992 velmi významně potlačit, a dokonce tehdy byla přijata i na základě širokého kompromisu nejen té ústavní většiny, ale i významné části opozice, což jsme pokládali za důležitý základ, aby v těch základních věcech fungování České republiky na jejím startu bylo poznamenáno nějakou ochotou ke shodě a ke položení společných základů toho státu, a nikoliv do ní nebylo protknuto tolik to, co vidíme v tom běžném politickém procesu, to neustále soupeření, přetahování se na základě výsledků voleb. Myslím si, že tyto věci ovlivnily to, že ta ústava je kvalitní a že i v současné době je spíš důležité ji správně vykládat v souladu s jejím duchem, který byl do ní vložen. Děkuji. Takže já děkuji Haně Marvanové a požádám Františka. Františka Kotela, známého advokáta a dlouholetého náměstka ministra spravedlnosti, o jeho pohled na ústavu. Tak já především děkuji za pozvání. Cítím se trochu nesvůj, protože tady měl být původně Pospíšil jako významný politik. Já nejsem ani významný politik, nebo respektive vůbec nejsem politik, a zároveň nejsem ani ústavní právník, zvlášť když tady vidím všude kolem významné autority ústavního práva, jako třeba profesora Gerlocha a řadu dalších. Takže dovolte jenom pár takových vlastních postřehů z pozice trochu advokáta, trochu úředníka, který asi díky Jiřímu Pospíšilovi měl tu čest se podílet i na některých návrzích změn ústavy, k nímž docházelo právě v tom funkčním období, kdy jsem vykonával funkci náměstka ministra spravedlnosti pro legislativu, čili v letech 2007 až 2013. A jistě jedním faktorem bylo to, že v podstatě každý rok jsme mohli sledovat výraznou masu kvantitativně návrhů novely ústavy z pera poslanců. V podstatě, aniž bych to nějak detailně počítal, tak bych to tak odhadoval počtem 3, 4, 5, ale v některých letech i více než 5 návrhů novely ústavy ročně, což je samozřejmě hrozivé číslo, nicméně často to jsou jenom návrhy propagační. A vedle toho bych asi odlišil ty návrhy, o kterých se nějakým významnějším způsobem diskutovalo na úrovni vládní, exekutivní, a z nichž tedy v tom mém období prošly 3 návrhy novely ústavy, o kterých bych tedy rád krátce pohovořil, a pak bych se zamyslel i nad těmi návrhy, o kterých jsme také diskutovali a které neprošly, ale nepochybně zůstávají součástí toho právně politického ústavního diskurzu, takže jsou zajímavé i do budoucna. Ty 3 novely ústavy, které prošly v době výkonu mé úřední funkce na ministerstvu, tak byl především v časové posloupnosti. To byla novela ústavy číslo 319/2009.
což byla novela velice zajímavá, protože to byla přímá reakce na kauzu Melčák-Pohanka, na velmi známý nález ústavního soudu spisové značky PL US 27-2709, kde tam předseda se směje, jeden z nejznámějších samozřejmě nálezů ústavního soudu, významný zejména tedy tím, že to bylo poprvé a zatím naposledy, kdy ústavní soud zrušil ústavní zákon, tehdejší ústavní zákon o zkrácení 5. funkčního volebního období poslanecké sněmovny. Argumentovalo se tehdy doktrínou a teorií z Německa, že argumentovalo se samozřejmě i pozitivně tvrdým jádrem ústavy a ustanovením o tom, že podstatné náležitosti demokratického právního státu jsou nezměnitelné. Já osobně, pokud si tedy vůbec mohu dovolit nějaké hodnocení, ale je to trochu akademická půda, tak snad mohu, byla mě vyzýval lecemi kritický, tak já tedy souhlasím s těmi myšlenkami, že něco takového teoreticky možného je, jak z hlediska nějaké teleologie, protože kdo jiný než ústavní soud měl být tou pojistkou, tak si myslím, že i z hlediska formálně právního to lze opřít o ten článek o nezměnitelnosti podstatných náležitostí demokratického právního státu. To, kde bych ovšem nebyl asi zajedno s ústavním soudem, je vhodnost využití té konkrétní situace, čili využití zrovna toho případu zkrácení funkčního volebního období sněmovny zhruba o jeden rok, v době, kdy existoval jasný pad poslanecké sněmovny, byla na tom shoda a nevnímal jsem to tedy tak, že ta skutková situace by zakládala to reálné ohrožení demokratických náležitostí právního státu. Spíše si myslím, že to vyvolalo určité překvapení, zmatek a ta úřednická Fischerova vláda, která počítala s nějakými 4 měsíci mandátu, tak najednou se ocitla asi v 9 nebo 10 měsících, nikdo s tím nepočítal, v podstatě, jo, čili ono to bylo vlastně 4 měsíce plus zase nějaké 4 měsíce, v takových horizontech nelze pochopitelně nic pořádného ani učinit, takže ta vláda byla udržovací a bylo to trochu možná zbytečně ztracená doba, řekněme toho půl roku na čekání na běžné volby. Ale rozhodně to bylo velice zajímavé. Abych se vrátil k té novele ústavy 319/2009, ona reagovala na kauzu Melčák-Pohanka tím, že do článku 35 zanesla ten druhý odstavec, kterým se chtělo dosáhnout nějaké zrychlené ústavně konformní možnosti rozpustit poslaneckou sněmovnu. Neboť teď si vzpomínám, že ono ještě třetím argumentačním okruhem toho nálezu bylo to, že ten ústavní zákon o zkrácení funkčního období byl ten ad hoc zákon, že tam chyběla ta obecnost právní regulace, což je jistě pravda, a proto se na to reagovalo obecnou změnou ústavy, která říkala, že prezident rozpustí, navrhne-li mu to poslanecká sněmovna ústavní většinou. A tady je možná jeden další zajímavý fakt. Ta novela říká, prezident rozpustí, chtělo se, aby prezident byl vázán tím návrhem ústavní většiny. Mně se to tedy nelíbilo. Už tehdy jsem to jaksi namítal a přišlo mi to velmi zneužitelné, že v situaci, kdy například máte nějakou koaliční spolupráci, učiní se nějaké nepopulární, ale nutné rozhodnutí, tak prostě koaliční partneři mohou té situace zneužít, mohou se domluvit s opozicí, vytvořit 3/5 většinu a tak to vlastně mohou donutit toho prezidenta, který tam nemá manévrovací prostor k tomu, aby rozpustil sněmovnu a vyhlásil prostě volby v okamžiku, kdy pro někoho to může být velmi výhodné, pro někoho to naopak může být velmi nevýhodné. Takže já v podstatě tady bych se domníval osobně, skromně, že by možná byla vhodnější ta formulace, prezident může rozpustit, jako je tomu v tom odstavci prvním článku 35, o kterém se zrovna teď diskutuje. Včera jsem četl příspěvky, asi všichni i ostatní jste viděli mediální příspěvky o tom kreativním výkladu ústavy, kdy prezident republiky, nebo možná jeho mluvčí, se nechal slyšet, že tím, že 35.1 může rozpustit po tom třetím neúspěšném pokusu, tak vlastně to znamená, že nemusí nutně. A já to nechci nějak likovat, já si myslím, že tím prezident tu pojistkou býti má. A v tomto ohledu, že to nelze říct tak paušálně, že může, musí, že je to věc okolností, věc toho, aby to bylo věcně obhajitelné a pak si myslím, že prostě toto slovo může tam neznamená, opravdu musí.
Ale jistě tuhle debatu mnohem radši přenechám povolanějším ústavním expertům, takže možná to jenom otevírám jako jeden bod pro možnou diskuzi. Druhá novela byla novela ústavy číslo 71/2012, na té jsme se podíleli velice sice úzce, neboť ministerstvo spravedlnosti bylo předkladatelem, možná byl ještě spolugestorem úřad vlády, ale to už si nepamatuji přesně. My jsme to tehdy tvořili na ministerstvu a to byla přímá volba prezidenta, která byla součástí ovšem politického zadání tehdejší koalice, čili nebyl to nějaký náš nápad, po kterém bychom toužili a volali, plnili jsme tam úředně povinnosti, které nám byly uloženy a osobně mám také pochybnosti tedy o vůbec vhodnosti, ale i o způsobu provedení té novely, která samozřejmě splnila to politické zadání, ale nezasáhla a neměla ani ambici zasáhnout do hlubší redefinice kompetencí v ústavě, což by asi té změně pojetí přímé volby mělo odpovídat, tak v podstatě došlo jenom ke změně proklamace v článku 54, že prezident se je volen v přímých volbách. V článku 56 byly stanoveny základní postupy o tom, jak ta volba probíhá, s tím, že tedy tam si vzpomínám, že se debatovala i možnost například postupu tří kandidátů do druhého kola, ale nakonec byl zvolen takový asi ten nejběžnější model postupu dvou kandidátů. Dále je tam odkaz na volební zákon, na jeho detaily a pak v podstatě jenom dílčí změny, kdy slib a vzdání se funkce prezidenta se skládají do rukou předsedy Senátu místo rukou předsedy Poslanecké sněmovny a mám také pocit, že tam došlo ke změně kompetencí při abolici amnestii v reakci na Klausovu amnestii, kdy ta kompetence přerušovat udělovat trestní stíhání nebo udělovat milosti byla přesunuta z těch nekontrasignovaných v článku 62 do těch, které vyžadují spolupodpis předsedy vlády v článku 63. No. A konečně poslední novela ústavy, kterou jsem tedy zažil v aktivní službě, tak mohu říci, byla novela 98/2013, která reagovala na mnohokrát zmiňovaný problém možnosti trestního stíhání poslance, senátora nebo soudce ústavního soudu a ta změnila v podstatě legislativně technicky jenom malé slovíčko s tím, že ta slova navždy vyloučeno změnila na podobu trvání mandátu. Dnes je to zase aktuální otázka, takže tolik ty novely, které prošly. Jinak ty novely, které neprošly a které se za našeho období diskutovaly, a jistě se budou diskutovat i nadále, tak je především ústavní a parlamentní evergreen kompetencí Nejvyššího kontrolního úřadu v článku 97 ústavy, který je dnes omezen na kontrolu vynakládání státního majetku a kontrolu hospodaření se státním rozpočtem. Zde bych opět spíše ponechal diskuzi povolanějších, nakolik to stávající znění ústavy znemožňuje dosáhnout širší kontroly prostým zákonem. Že pokud se chce, aby NKÚ kontroloval například samosprávy nebo státní podniky, zda by to bylo řešitelné zákonem. Řada jiných orgánů státu vůbec ten ústavní základ nemá a možné to je. Na druhou stranu lze to jistě vnímat tak, že to vymezení kompetencí v článku 97 není jenom vymezení, ale to zároveň omezení. Čili pokud ta ústava říká taxativně může toto, tak je patrně dosti sporné, zda prostý zákon může říci, že může ještě něco jiného. Na druhou stranu, pokud to, co se chce, by se nesvěřovalo NKÚ, ale vymyslel by se nějaký jiný orgán, který by se nazval třeba NKÚ 2 a byl na to prostý zákon, tak jistě zákonodárci asi nebrání nic v tom, aby takovýto orgán kontroloval třeba obce. No, to trochu karikuji, ale když se řekne, že je to finanční správa, že má tuto kompetenci, no, tak také v ústavě není, jistě to možné je. Nebo minimálně vůči státním podniku, je to samozpráva, může být samozřejmě obtížnější z hlediska ústavního vymezení a nezávislosti a tak dále. Čili to je NKÚ, aniž bych studoval do detailu programy všech stran, tak si myslím, že toto asi bude znovu téma i do tohoto funkčního období sněmovny. Dále se diskutovaly možné změny v oblasti legislativního procesu, které by měly trochu omezovat
živelnost a nekvalitu legislativního procesu. Zejména tedy by se jednalo o možné změny článku 41 ústavy. Patrně nejvíce se asi diskutovala otázka aktivní legitimace, nakolik má být i samostatný poslanec aktivně legitimován podávat jednotlivé návrhy. Ten problém se patrně z velké části vyřešil novelou jednacího řádu Poslanecké sněmovny, přijatou zhruba před 2 lety, která ty největší nešvary odstranila, posílila veřejnost některých legislativních procedur na úrovni parlamentu, zavedla povinné odůvodňování pozměňovacích návrhů a například významně prodloužila lhůty mezi druhým a třetím čtením z původních 48 hodin na 2 týdny. S tím, že tam byla zavedena i ta funkce garančního výboru, kdy načtené pozměňovací návrhy z druhého čtení se nově vrací do výboru a ten k ním zaujímá stanovisko. A to jsou, myslím, na změny velice, velice pozitivní, které patrně odpourají tu debatu o nutnosti změn přímo ústavy. Dále jsme zaznamenali, já vím, že jsme to i sami psali, našel jsem to i v počítači, z tehdejší doby psali jsme klouzavý mandát, což by měla být změna článku 32 ústavy. To byl požadavek na to, aby byla zavedena širší neslučitelnost funkcí mezi členy vlády a zákonodárci. Dnes je ta neslučitelnost daná pouze na funkcionáře Poslanecké sněmovny, čili člen vlády nemůže být předseda, místopředseda sněmovny, senátu a člen výboru. A tam se samozřejmě uvažovalo o tom, že by neměl být vůbec členem zákonodárného sboru. No a konečně obrovský evergreen, také jistě do budoucna se diskutovat bude, je Nejvyšší rada soudnictví, takže lidé z justice jako Petr Jäger a řada dalších, které zde vidím, dobře ví, o čem je řeč a že je to dlouhé a obtížné téma, podporované hlavně tedy justicí, která má pocit, že na té ústavní úrovni zde chybí nejvyšší orgán justice, který by byl partnerem pro vládu nebo zákonodárné sbory. A zde vzniká velmi složitých otázek, jak po samotné smysluplnosti něčeho takového, kdy není jaksi empiricky zcela jednoznačné, zda něco takového je nutně pozitivní a vidíme ze zahraničí jak případy v zásadě pozitivní, tak i případy spíše negativní. Ale to platí samozřejmě i o tom opačném exekutivním systému, kde vidíme případy jak pozitivní, například Rakousko nebo Německo, taky případy výrazně negativní. A je to jistě velice politická otázka. Pokud se ovšem zodpoví tak, že něco takového býti má, a má býti na ústavní úrovni, tak pak vznikají další otázky, řekněme, náplně něčeho takového, a způsobu ustanovování členů, složení, nakolik by to těleso mělo být složeno jenom ze soudců nebo i z nesoudců, jaký by měl být způsob voleb nebo jiného ustanovení do něj, pak pochopitelně, jaké by mělo být kompetence, s tím, že zase jenom můj skromný osobní názor, který nic neznamená, je, že to těleso by patrně mělo dostat šanci na vznik a existenci, ale na druhou stranu bych byl asi velmi opatrný s kompetencemi a v první fázi si myslím, že ta kompetence by měla být pouze v rovině personální a v těch dalších oblastech by kompetence neměly být žádným způsobem rozhodující, exekutivní, ale pouze poradní ve smyslu právě určitého toho partnerství a určitého jaksi deklarace, že zde nějaký takový orgán na ústavní úrovni je. Takže snad jsem nikoho svým vystoupením neurazil, na druhou stranu mě potěšilo, že Jiří Pospíšil vzpomněl na doby mého náměstkování a nařídil mi tedy dnes ráno, abych se dostavil jako jeho náměstek, když nemůže, takže ještě jednou děkuji. Takže já taky moc děkuji, byl to takový trošku můstek potom, řekněme, k tomu druhému bloku akademičtějšímu, kde má právě smysl se bavit i o uvažovaných změnách ústavy. Já jenom připomenu, možná se tomu říct na začátku, že vlastně
ještě stávající ministr pro legislativu Jan Chvojka vlastně pořádal kulaté stoly právě, které měly určitým způsobem bilancovat ústavu a po asi 5-6 těch kulatých stolech vznikl jakýsi souhrný text doporučení k možným změnám, zpřesnění ústavy, ale je tam, myslím si, velmi dobře i uvedena část, na které nebyla zhoda, určitá ustanovení, já nevím, řeknu příklad z toho, kde nebyla zhoda, snížení volebního práva, aktivního volebního práva na 16 let. A pak jsou i přímo návrhy, kde vlastně ta zhoda je velice malá. Takže skutečně o ústavě má smysl diskutovat jako o živém textu, o textu, který má samozřejmě být schopen řešit aktuální situace. Já bych, než dám prostor pro vaše náměty a příspěvky, chtěl se obrátit na své hosty vlastně s dvěma dotazy. Jeden bude jejich pohled na otázku, která se stále vrací a dá se očekávat, že toto volební období bude nějak řešena legislativně, a to je otázka obecného referenda. To znamená, jestli jsme schopni, nebo panelisté vidí v rámci ústavy možnost najít takový způsob referenda, obecného referenda, které, tak jak známe ty zahraniční zkušenosti, především myslím, ty hrozivé zkušenosti Slovenska, jestli umíme najít takovou definici obecného referenda, a tedy naplnění už ústavy, která by zapadala do toho systému a nebyla by nějakým ohrožením. A předtím vlastně předchází otázka, kterou já teda často vytahu na diskuzích, a to je právě, co zmínila Hana Marvanová, jestli ta překotná rychlost nachystání a schválení ústavy nebyla ústavě na škodu. Pokud vím, tak Polsko 9 let po revoluci vlastně mělo záplatovanou socialistickou ústavu. A byl tam dlouhý proces přípravy nové ústavy. To znamená, jestli neplatíme určitou daň za to, že ta ústava byla takto rychle přijata tím, že veřejnost s mnohými částmi vlastně nesouzní. Viděli jsme to otázky vzniku krajů, vidíme to u zpochybňování Senátu, vidíme to u přímé volby prezidenta. To znamená, váš názor na to, jestli ta varianta přijetí opravdu využít ústavodárné shromáždění. Měli jsme zde českou část federálního shromáždění, takže byla tady k dispozici určitá komunita politiků, která mohla připravit ústavu v delším čase, mohlo se více věcí prodiskutovat a ta ústava také mohla být přijata jiným způsobem, například referendem. Jestli se nedomníváte, že toto, že jsme si usnadnili tu práci hned na začátku, za to platíme určitou daň v tom, že se domnívám, to je můj osobní názor, že česká veřejnost nevnímá ústavu tak kvalitně jako možná experti a s mnohými částmi té ústavy vlastně veřejnost není v souladu. Takže si řeknu pana předsedu o ty dvě otázky, především to obecné referendum a to otázka přijetí ústavy. Mě trochu iritují ty stále opakující se slogany, aby jsme zavedli systém přímé demokracie a tedy všelidového hlasování, protože mám pocit, že předbíhají mnohem důležitější úvahy o tom, kdy, za jakých okolností, v jakém rozsahu a s jakými účinky ho potřebujeme jako ústavní institut. A o tom se vůbec diskuze nevede. Když se podíváme po světě, tak a teď záměrně nechci hovořit o Švýcarsku, že to je specifická situace a tam je referendum, jestli se smějí sbírat huby jenom ve středu nebo i v neděli. To prostě nemá z hlediska ústavního smysl brát jako poměřování. Tak zjistíme, že nikde není referendum jako trvalá součást způsobu výkonu, nebo teda zjišťování a výkonu státní moci. Že jeho smyslem je použít to jako nouzový prostředek třeba v situaci, kdy existující ústavní instituce se dostanou do jisté kolize. Vláda předloží zákon parlamentu to neschválí,
a ona se obrátí na lid, aby jí to schválil lid. Takže první rovna diskuze musí být o tom, chceme toto referendum, kde bude lid řešit konflikty mezi vrcholnými ústavními institucemi, jako je parlament. A také potřebujeme, když právě máme v té ústavě, že vláda může spojit návrh zákona s otázkou důvěry a tím vlastně vystavuje jistému tlaku ten parlament, že jinak ta vláda nemůže dál vládnout, musí to na demisi, i když o tom jsou spory, jestli musí nebo ne, ale já tvrdím, že když jí to nepřijme ten zákon, že nestačí nějaké projednání, že tedy je povinná podle ústavy na demisi. Chceme referendum konzultativní nebo rozhodovací? O tom také žádná řeč není, protože jistě jsou situace, kdy by mělo smysl vtáhnout co nejširší veřejnost do posuzování základních otázek třeba i zahraniční politiky, anebo připouštíme vnitř. A teprve, když si zodpovíme tyto otázky a zjistíme tedy, k čemu ho chceme referendum mít a potřebovat, pak musíme odpovědět další otázky. Kdo bude mít aktivní legitimaci k jeho iniciaci? Parlament, vláda, petiční, jaksi právo, to zná 100 tisíc, 500 tisíc občanů. Účast jako podmínka platnosti. Podívejte se, na Slovensku referendum přijali, protože nebyli schopni si zvolit prezidenta na úrovni parlamentu. Přešli přímé volbě, přijali si referendum. Jestli se nemýlím, ani jedno z referendum, které se konaly na Slovensku, nebylo platné, že nikdy nebylo dosaženo předepsané účasti. Všechny vlastně skončily to. Takže zatímco referendum má velice, podle mého soudu, význam i politický na úrovni menších komunit, jako je obec, nebo možná i kraj, ale u té obce to je vcelku nepochybné, kde skutečně ta obec má omezený okruh prostředků a musí se v jisté fázi rozhodnout, jestli spíš vodovod nebo kanalizaci, nebo já nevím, sportovní hřiště a podobně. Tam to má veliký smysl, protože se vlastně rozhoduje o nakládání s těmi finančními prostředky. Na té celostátní úrovni jenom když si představím, ten ústavní zákon by musel, kromě toho, o čem jsem všem mluvil, o tom obecném referendu, psovat tu negativní enumeraci. By se prostě musel jasně říct, kde je referendum zakázáno. Už tady vidím veliké problémy, protože tam skutečně vstupuje kromě jakéhosi státotvorného uvažování i subjektivní moci. Prostě podle mého soudu referendum o obnovení trestu smrti, o kterém tuším, jak by dopadlo, by bylo zhoubné. Takže nejsem absolutní nepřítel referenda, ale myslím si, že taková zásadní změna, jako tedy ústavní zákon o referendum, není v tuto chvíli ani nejsme vůbec způsobili, protože nejsou zodpovězeny, ani jedna z těch základních otázek nebyla jasně zodpovězena. A teďka vy jste měl ještě druhou část, a to se mě hned vypadlo. Jestli způsob, jak měla ta ústava přijata, to znamená ta překotnost a... Ne, tak prosím vás, to nemá smysl teď nad tím hořekovat, prostě nebyla jiná možnost. Skutečně v tom červenci bylo to prohlášení svrchovanosti, jak jsme teďka zažili v Katalánsku, bylo na Slovensku a federální vláda nepovažovala za možné postupovat tak jako španělská vláda. Následovala ta slovenská ústava, která byla zajímavě obojetná, protože říkala, že teda může sloužit Slovenské republice i v rámci federace, i jako samostatnému státu,
O tom jsem měl jisté pochyby. A teď nechci vést jaksi dlouhé úvahy, já řeknu jenom jedno. Z podnětu prezidenta Havla jsem jeho návrh na to referendum o případném zániku České a Slovenské republiky předkládal tady ve federálním shromáždění. To bylo unikátní, protože já neznám stát, který by měl ve svém ústavním systému zakotven princip sebezničení. To je ústavně úplně absurdní, že ústava naopak většinou chrání tu státnost. A federální shromáždění skutečně přijalo ústavní zákon, který na ústavní rovině přesně stanovil, kdy a jak může zaniknout Česká Slovenská federativní republika, stanovil tu možnost iniciace jak na slovenské straně, tak na české, naprosto rovnoměrně, abych tak řekl. Dokonce ústavním způsobem kodifikoval i důsledky toho rozdělení. Takže my jsme byli v režimu, kdy náš ústavní systém umožňoval skutečně zrušení státu a jeho rozdělení. A přesto tomu rozdělení státu došlo jiným způsobem. Já teďka nechci říci protiústavně. Protože nakonec na druhý pokus tady ve federálním shromáždění byl přijat ústavní zákon o zániku ČSFR, který nezrušil ten platný ústavní zákon o tom referendu případném, ten nechal tak si existovat a rozpustil tedy způsob, který v tu chvíli ústavní pořádek vůbec nepředpokládal, rozpustil stát. A to teď není důležité. Důležité je to, že ta Česká republika měla mít ústavu, i kdyby federace zůstala. Aby to nebyla federace, co se bude povídat, jaksi umělá jenom fasáda, jenom kulisy. Ústavní zákon o České a Slovenské federaci, o Československé federaci, jasně předpokládal existenci tří ústav, teda i dvou národních. A místo toho ústavního uspořádání, krátce zákonodárné moci, exekutivy, to všechno řešila federální ústava. Bez jakékoliv součinnosti těch dvou národních parlamentů, takže ta situace vyžadovala, aby Česká republika měla svou ústavu a z toho hlediska já si myslím, že to bylo jaksi škodně neuvěřitelně zdařilý pokus, i když bych mohl, ale to třeba až diskusi říct, že tam samozřejmě v té ústavě jsou místa, která bych řekl, že se nepovedla. Ale zaplať pánbu, že ji vůbec máme. Dobře, děkuji. Jsi ještě někdo? Můžu jenom k tomu? Jako úplně stručně k tomu referendu. Přesně proto, že jsme si při diskusi nad ústavou v druhé polovině roku 92 uvědomovali, že pro zpracování pasáže o případném referendu, celostátním referendu, by bylo zapotřebí nejdříve odpovědět na ty otázky, které zmiňoval Pavel Rychetský, protože je referendum a referendum. Lidé si to sníší, mají pocit, že to je jednoduché, ale pokud se nejdříve teoreticky neodpoví na ty otázky, tak neuvážené zpracování těch pasáží by mohlo znamenat, že lid rozhodne nějak, pak s tím sám není spokojen, ale nikoho nemůže povolat k odpovědnosti. To se v té debatě tedy nezmiňuje vůbec, proto je na místě zvažovat konzultativní referendum, lidová iniciativa, předložení třeba rozhodnutí parlamentu, na kterém je shoda v parlamentu, ale protože je zásadní pro budoucnost země, předložit to rovněž k odhlasování občanům a potom by to nabylo platnosti. Těch možností je více, ale musí to počítat s těmi
s těmi katastrofickými scénáři. Lid si to neuvědomuje úplně, ale ty politiky, kteří by to dopustili, by potom sám ten lid volal k odpovědnosti, ale nevím, na náměstích, protože jinak to potom nejde. Takže proto je to tam zpracováno takovým způsobem. S plným vědomím jsme tehdy odhlasovali, že tu věc přenecháváme na diskusi nad samostatným ústavním zákonem, který by měl stanovit, kdy lid vykonává státní moc přímo. A zároveň se v té samé době v České národní radě přijal zákon o místním referendu jako uznání toho, že naopak je důležité lidi vtahovat do rozhodování, ale o naprosto konkrétních věcech, aby to rozhodování bylo kvalifikované. Takže ta ústava jaksi vycházela z toho, že jsou případy, kde lid má rozhodovat přímo, ale musí se to prodiskutovat. Bohužel nenašla se na tom shoda. Myslím, že ani teoretici na tom možná nemají tu shodu. A dokud nebude, tak je velmi obtížné schválit obecný zákon o referendu. Proto se potom přijal samostatný ústavní zákon a konalo se referendum o vstupu do Evropské unie jako suplování toho, že není shoda na tom obecném zákonu. A druhá poznámka k té rychlosti. Samozřejmě, že ta rychlost způsobila efekt, který bych přirovnala, napadá mě pohádka Sedmero krkavců. Jestli si vzpomínáte ten příběh, tak ta Johanka, která měla ušít košile pro těch svých 7 bratrů, aby se zase proměnili v lidi, tak nedošila to rukáv toho posledního bratra, takže mu zůstalo křídlo. Takže je to tak, ústava samozřejmě v některých bodech nebyla úplně dokončená, takže třeba vyšší územní samosprávné celky jsme odkázali na samostatnou úpravu, ta byla přijata, protože nebyla na tom shoda, byly tam tlaky, abychom měli země Moravská, Slezská, Česko, a ty názvy byly natolik rozdílné, že jsme nechtěli těsně přehlasovat jedna část sněmovny druhou, a proto jsme uznali, není na tom široká shoda, odloží se to. Jiný kompromis, který mě teda velmi mrzí, ale bohužel byl dán tím, že sice byla zřízena dvoukomorový parlament, ale cíleně byly oslabeny pravomoci senátu, a to tak, aby teda s tím souhlasila vláda, aby to usnadňovalo vládnutí. Takže ten princip, že třeba sněmovna může přehlasovat senát většinou, nadpoloviční většinou všech poslanců, tedy de facto toutéž většinou, kterou ten zákon byl přijat, nebo že senát má krátkou lhůtu k projednávání zákonu, nebo že nemůže se hlasovat u těch jednotlivých dílčích pozměňovacích návrzích senátu. Stejně tak byly oslikány ty pravomoci prezidenta v tomto směru, což bylo dáno tím dobovým konfliktem, nebo teprve latentně existujícím konfliktem, který posléze vypuknul mnohem více mezi Václavem Klausem a Václavem Havlem. Čili tam jsou určité stopy toho dobového zápasu, ale i zákony a i ústava je zákon. Nakonec je to přijímáno v rámci nějakého dobového kompromisu. A na to, že to bylo za tak krátkou dobu, to bylo kvalitní tím, že ti lidé, kteří se na tom všichni podíleli, tak byli vedeni tou vizí České republiky na 100 let. Tedy, že to bylo vedeno tím smyslem, který mluvil Václav Havel, co nás přesahuje. Takže pokud by se měnila ústava, pokud by se dělal zákon o obecném referendu, nikdy se to nesmí dělat na jedno použití, pro jedno volební období, a naopak hledět na to, aby to pomáhalo i za 50, za 100 let. To je základ jakoby dobré práce, která není utilitární, která pomáhá zrovna jednomu proti druhému v politickém souboji. Já moc děkuji. My už jsme se časově dostali i na hranu tohoto bloku, ale já bych přesto chtěl vyzvat některým, jsem to tak trošku přislíbil, takže jestli by pan Gerloch byl ochoten tady u útíku, aby jsme to měli na záznam také krátce, a pak ještě bych třeba jeden dotaz, ale o přestávce, kde je to zázemí tady trošku komplikovanější, bude ta akademičtější část a tam si nechme větší prostor potom na diskuze. Děkuji, vážený pane předsedající, pane předsedo ústavního soudu, dámy a pánové. My jsme se dohodli, že krátce představím právě ty výsledky jednání kulatých stolů o možných změnách ústavy České republiky, které probíhaly z iniciativy ministra pro legislativu pana doktora Vojtky, který se účastnilo celkem 27 expertů na ústavní právo, ale i představitelů ústavní praxe,
ať už z oblasti soudnictví nebo jiných součástí státní moci. Já možná, než několika větami bych to připomněl, a myslím, že to i konvenuje tomu základnímu tónu, který zazněl, tak přece jenom bych, protože nebylo to zařazeno ani do diskuse na těch kulatých stolech, bych připomněl dvě možná věci, o kterých se teď hovořilo a které mají význam pro i další diskusy dnešní, ale i pro další úvahy, zejména o možných změnách ústavy, a to je, že jednou z těch klíčových otázek byla otázka listiny základních práv a svobod, která nezazněla zatím, a rozhodnutí do jisté míry, jednak kompromisní samozřejmě, ale utilitární, ponechat listinu základních práv a svobod v původním znění a začlenit i vedle ústavy do nově vzniklého ústavního pořádku České republiky jedním z těch klíčových. Je pravda, že právě i tyto diskuse, které byly vedeny zhruba půl roku, se soustředily na ústavu a na mechanismy ústavního systému a nezabývaly se listinou základních práv a svobod a v podstatě ani jinými součástmi ústavního pořádku, ale přece jenom bychom si měli uvědomovat, že máme ústavu v užším smyslu, ústavu v širším smyslu a že fungují jako celek. A je to samozřejmě, a to je druhá poznámka, vlastně určitý důsledek té rychlosti projednávání ústavy. Z jedné strany je třeba říci, že ty diskuze by mohly být takzvaně nekonečné, že by trvaly prostě řadu let, což dosvědčují případy potom diskusí následných, například právě o úpravě referenda, kde bylo, myslím, 17 návrhů předloženo během těch 25 let, čili není to úplně tak, že by vlastně se udělala blanketová úprava nebo kvaziblanketová, dál se nedělo, ale vlastně buď to skončilo v poslanecké sněmovně většinou, anebo nejpozději v Senátu a žádný ten návrh nebyl schválen, včetně toho posledního, který vlastně nebyl nějak systematicky už ve sněmovně projednáván. Takže tam je třeba asi vidět to, souhlasím s panem předsedou Rycheckým, že byla časová limitace, protože už vlastně se připravila a poměrně záhy 1. září přijala Ústava Slovenské republiky a Česká republika by byla v nevýhodné pozici. Ale z druhé strany bych připomněl, že přece jenom pan doktor Hamerský to uváděl, byly připraveny o několik návrhů ústavy, které nebyly projednávány. Byla i konference celkem zajímavá, je myslím právníků zachycena z té doby v Ústavu státu a práva právě o sociálně demokratickém návrhu ústavy, který mohl přinést třeba nepřijetím jako celku, že jo, ale některých momentů, které se pak ukázaly právě jako nosnější v některých věcech a které nebyly tedy jaksi projednávány a priori odmítnuty. Bylo tedy v zásadě za cenu určitých kompromisů, které byly připomenuty, třeba i odložením některých otázek, dosaženo toho rychlého řešení, ale poukazovalo se už tehdy a možná sluší se i dnes připomenout, že při vzniku Československé republiky se šlo cestou dvoukrokovou přijetí prozatímní ústavy a pak teprve diskusy o definitivních vozovkách, že jo, nic není definitivní, ale už jakoby trvalé ústavy. Tehdy právě byla část i odborníků, která navrhovala tento postup, přijmout tedy rychlé řešení a pak diskutovat. Samozřejmě zase má pravdu pan doktor Rychecký, když říká, už vlastně jakoby je to historie, jo, ale má to určité konsekvence právě, že některé otázky doteď nejsou třeba dotažené, nebo že pak vyvolávaly určité problémy. No a já nebudu samozřejmě teď zabírat prostor nějakých 10-15 minut rozborem prostě toho jednání a výsledků kulatých stolů, odkážu na to, že v září byly prezentovány v médiích ty výsledky. Já jako místopředseda legislativní rady jsem dostal za úkol být jakýmsi zpravodajem
A nebyl to úkol úplně jednoduchý, protože proběhly celkem 4 kulaté stoly, ze kterých se pořizoval stenografický záznam. Nejdelší nakonec ukázal trošku překvapivě kulatý stůl věnovaný soudnictví, kde pan předseda byl a nakonec musel už odejít před skončením, protože jsme ani organizátoři nečekali, že to zabere řadu hodin a skončilo to někdy až téměř před 7 hodinou v pátek, ale každý s ním byl poměrně obsažný a samozřejmě ty stenografické záznamy byly rozsáhlé, ale s nich tedy byly vypracovány takové sukusy se snahou zachytit vlastně jádro těch diskusí a rozdílné pohledy, kteří ti účastníci měli a zase shodu na čem byla. A následně jsem v podstatě já, už se dá říci, udělal tedy přehled toho, kde se dosáhlo určitých v podstatě konsenzuálních přístupů, kde ty názory se rozešly, ale dá se říci, že tam přece jenom byl nějaký většinový přístup něčemu, a kde tedy naopak byla shoda celkem jednoznačná na odmítnutí těch úvah, a kde tedy se má za to, že buď aktuálně nebo i dlouhodobě není třeba nic dělat, a ty návrhy, že nejsou úplně promyšlené. A to je blíže argumentováno dříve. Patří sem třeba to zavedení klouzavého mandátu, dejme tomu, kde odborníci se shodli, že to přineslo by více problémů než užitku. Ale závěrem bych uvedl z toho prvního kulatého stolu vstupní rozprava, co myslím je takový nosný koncepční přístup, který si myslím, že stojí za to připomenout. Obecně mezi přítomnými převládl názor, že aktuálně není bezpodmínečně nutné k úpravám ústavy přistupovat, což nevylučuje vhodnost určitých úprav ústavního textu. A pokud by byla revize ústavy v dohledné době učiněna, aby se tak stalo jedinou komplexní ústavní novelou, kterou by byla upravena kompletně potřebná materie tak, aby byly zachovány všechny souvislosti a návaznosti. To je to, co připomněl paní doktorka Zavárová před chvíli. Ke změnám ústavy je nutno přistupovat uvážlivě, obezřetně. Ústava má být totiž obecná, stabilní, má čelit politickým náladám a dávat limity dynamickým politickým procesům. Ústava nemá demokracii vytvářet, má dát rámec a demokracii pak vytváříme v rámci ústavy. Významný prostor pro úpravy ústavního systému je dán v podústavním právu, úpravou podústavních právních předpisů, například zákona o ústavním soudu, volebních zákonů, jednacích řádů Senátu a poslanecké sněmovny a podobně. V první řadě však stačí dotváření ústavy interpretací, a to nejen ze strany ústavního soudu, nýbrž i dalších orgánů, které se podílejí na fungování ústavního systému, jakož i v podobě communis opinio doctorum. Ústava by neměla být měněna jako okamžitý nápad politické strany či politického hnutí. Změny ústavy by měly zrát přes několik volebních období. Způsob přípravy případné ústavní novely by měl být takový, aby naprostá většina odborné i ostatní veřejnosti plánované změny akceptovala. Ke změnám ústavy by měly být matatelné a racionální důvody. O změnách ústavy a jejich potřebnosti by měly být vedeny odborné a podrobné diskuze. Změny by měly reflektovat vnější vlivy, avšak uvážlivě. A změny ústavy by měly nastupovat až po určitém časovém období, kdy se ukáže, že předchozí úprava v aplikační praxi neobstála, či se již stala nevhodnou. Takže tolik asi jako základní krédo, ale znova připomínám, je zde i konkrétní výstup, kde ta shoda na změna byla, které ale nemění ty základní ústavní principy, než ústava byla přijata a podpořen celý ústavní systém, včetně úpravy základních práv a svobod. Děkuji za pozornost. Tak já moc děkuji. Já se omlouvám, že trošku násilně zneužiji teďka svého moderátorského práva. Chci poděkovat panu Garolkovi, myslím, že to bylo dobré
uzavření té diskuze i hodně k návaznosti k tomu prvnímu projevu. Omlouvám se, čas nás velice tlačí, a protože můj kolega pan Léko, který bude moderovat druhý blok, tak já nechci rozbít zase tu možnost. A vzhledem k tomu, jak tady máme prostorově to vyřešené ohledně občerstvení a podobně, tak je potřeba minimálně těch 10 minut, 4 hodinky na přestávku vyčlení, takže já bych velice chtěl za vás a za sebe a za pořadatele poděkovat našim panelistům, že si udělali čas a myslím si, že mimořádně inspirativně vyjádřili svůj pohled na ústavu. Ty diskuze budou probíhat, tak jak uvedl na začátek pan Macháček, dá se čekat, že teď několik měsíců právě toto výročí ústavy bude připomínáno a ty diskuze budou rozvíjeny, ať už obecné nebo konkrétní. Takže opravdu děkuji za váš čas a vaši pozornost a za pět minut tři začneme s tím druhým blokem a věřím, že tam najdeme větší prostor pro vaše dotazy i případně další stanoviska. Děkuji. Tak, dobré odpoledne ještě jednou. Vítám vás zpátky po přestávce, kdy tady budeme po tom úvodním, dejme tomu, politicko-pamětnickém bloku pokračovat možná trochu více diskusním akademickým blokem, kde tedy vítám tři vzácné hosty, všechny z Pražské právnické fakulty, a to tedy vaším pohledem zleva pan profesor Jan Kysela, pan docent Jan Winter a pan doktor Jan Kudrna. Moje jméno je Kristián Léko, jsem redaktorem Lidových novin a budu tedy teď tu zhruba hodinu a čtvrt, hodinu a půl moderovat. Postup bude následující, podobně jako v tom prvním bloku, nejprve dám slovo třem řečníkům, byť tedy to budou spíše diskusní příspěvky, budou kratší než v tom prvním panelu. A poté tedy bude prostor jak na dotazy z pléna, tak na panelovou diskusi. Tak abych nezdržoval, aby se dostalo na co nejvíce dotazů a co nejvíce diskuse, tak bych nejprve tedy požádal o úvodní příspěvek pana profesora Jana Kyselu. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Já budu mluvit v několika poznámkách, v zásadě asi o něčem na způsob výchozího stavu českého ústavního pořádku, potom o tom naznačení, co se stalo mezi rokem 1993 a rokem 2017, tedy řekněme, ta třetí poznámka bude ten dnešní stav a ta čtvrtá to budou výhledy do budoucna, vzhledem k tomu, o čem v tom posledním bodu budu mluvit, jak uvidím, jestli nakonec organizátoři nebudou litovat, že mě vlastně pozvali. Když se na sklonku 18. století vytvářela americká ústava, vedla se poměrně obšírná diskuse o míru její rigidity. Lidé, jako byl třeba Thomas Jefferson, měli pocit, že rigidita představuje něco nežádoucího, že to vlastně vytváří prostředek, kdy živým vládnou mrtví, ti dávno mrtví Američané, kteří budou svoji vůli stvrzovat v té rigidní ústavě a budou těm žijícím Američanům bránit v tom, aby si snadno změnili řád vládnutí, kterému chtějí podléhat. Měl pocit, že by každá generace měla mít svoji vlastní ústavu, z čehož plyne, že zhruba jednou za 19, za 20 let by se ústava měla nahradit ústavou novou. Když před několika lety trojice amerických badatelů, právníků a politologů zkoumala průměrnou délku životnosti ústav od konce 18. století do začátku 21. století, zjistili, že ta průměrná životnost je právě 19 let. Tedy to, co si Jefferson přál, se v praxi v průměru naplnilo. Uvážíme-li, že mluvíme o 19 letech a uvážíme-li, že si připomínáme 25 let české ústavy, tak ta česká ústava vlastně už z tohohle hlediska přesluhuje, což mě nevadí, ale jsou někteří autoři, kteří se domnívají, že by v zásadě bylo účelné pracovat na ústavě nové. Takovým výrazným reprezentantem tohohle myšlenkového proudu je pan profesor Jiří Malinovský, soudce Evropského soudního dvora, přičemž proto má řadu důvodů, jeden z nich takový podstatný je vlastně vysoká míra interpretační neschody, že se zkrátka ne vždycky shodneme na tom, co ta stávající ústava znamená,
jemu ta míra neschody připadá značná, připadá mu obtížně řešitelná a zdá se mu, že bychom měli sednout a napsat nějakou jinou ústavu. Konec konců už toho prvního panelu bylo zřejmé, že určitá interpretační neschoda tu je. Konec konců není to zřejmé jenom z toho panelu, ale to zřejmé každému, kdo určitým způsobem reflektuje ústavní realitu, která probublává v zásadě do každodenních sdělovacích prostředků. Podíváme-li se tedy na českou ústavu v kontextu českého ústavního pořádku v tom roce 1993, tak vidíme ústavní pořádek, který se označuje jako polilegální, tedy není tvořen jenom ústavou, ale celou řádkou jiných ústavních zákonů. Je právě charakterizován rigiditou, to znamená, abyste přijali či změnili ústavu či ústavní zákon, potřebujete k tomu nějakou jinou většinu, než je většina předepsaná třeba pro změnu zákona o osivech. Díky tomu, že je ústavní pořádek rigidní, popravdě řečeno nevykazuje také příliš mnoho změn, zejména ve srovnání se slovenským, jak ukážu v zápětí. Současně z hlediska takové zvláštní klasifikace ústav, se kterou pracoval americko-německý právník a politolog Karl Levenstein, tak se dá ta česká ústava, ten český ústavní pořádek označit jako normativní, to znamená, že má jednak ambici upravit procesy, jimiž se realizuje moc, a jednak se mu to daří. Platí to s určitou výhradou, protože česká ústava byla naplněna něčím, co je v československé ústavní tradici přítomné vlastně od počátku, a to je tradice nenaplněnosti. Že se zkrátka v našich ústavách objevují instituce a instituty, které trvají poměrně dlouho, než se dostanou do života, eventuálně se jim to nepodaří nikdy. Týká se to jak meziválečného Československa, tak třeba jim ústavního zákona v Československé federaci po roce 68, v němž po celou dobu existovalo ústavní soudnictví, aniž by se do toho roku 89 uvedlo do života. V případě české ústavy těch nenaplněných komponentů bylo více, ale nemá smysl o nich mluvit. Byla řeč o tom, že český ústavní pořádek, česká ústava vytvořila parlamentní republiku na bázi výlučné reprezentace. Nepředpokládalo se tedy, že kromě parlamentu mluví občané i nějakými jinými komunikačními kanály typu referenda. Každopádně parlamentní republika s posíleným prezidentem a co je podstatné, se silným ústavním soudnictvím. Ten český ústavní pořádek, respektive hlavně ústava, o které tu mluvíme, se současně také vyznačovala a vyznačuje vlastně dosud obecností. Obecnost může být výhodou, ale také nevýhodou. Ti tři američtí badatelé, o kterých jsem mluvil, doporučují pro země, které vyšly z nějaké periody totalitní či autoritářské, aby volili ústavy spíše podrobnější. A to z toho důvodu, že ty obecné ústavy vyžadují poměrně vysoký stupeň pochopení pro to, co se vlastně má nebo nemá dělat, poměrně vysoký stupeň toho, čemu se říká v hermeneutice předporozumění, to znamená chápání nějaké role ústavního orgánu. Pokud máte za sebou tu autoritativní či totalitní periodu, je velmi pravděpodobné, že takové tiché, tacitní srozumění, že některé věci se dělají nebo nedělají, nebude ustáleno, a proto se ti Američané domnívají, že právě tyhle země mají mít ústavu podrobnější. V roce 1992 byli tvůrci české ústavy mnohem optimističtější než právě ti američtí badatelé, takže přestože si byli vědomi toho, že vycházíme z minulosti, která se nevyznačovala úplně pastelovými tóny, tak měli zkrátka asi představu, že ta budoucnost bude růžovější, že v ní zkrátka nebude problém s tou neschodou interpretační, že v ní asi nebude problém s předporozuměním. Možná v přílišné míře přemýšleli o určitých institucích, přemýšleli o nich prismatem tváří konkrétních osob, takže když si představovali prezidenta, představovali si Václava Havla, když si představovali předsedu vlády, představovali si Václava Klauze a tak dále a tak podobně. Není to unikátní, když vznikala Výmarská ústava v Německu v roce 1919, tak postavení říšského prezidenta bylo dosti jaksi přizpůsobeno očekávání toho, kdo jim bude, že to bude parlamentní sociálně demokratický vůdce Friedrich Ebert, což se stalo. Nicméně do toho postavení, které bylo připraveno pro toho parlamentního politika, v roce 1925 nastoupil říšský prezident maršál Hindenburg, který parlamentem pohrdal, politické strany nesnášel a té své mocenské role využil k tomu, že přispěl k demontáži toho výmarského uspořádání. Díváme-li se na to, co se s ústavou dělo mezi lety 1993 a 2017,
tak vidíme, že v poslanecké sněmovně se objevilo vlastně přes 140 návrhů různých ústavních změn, velká část z nich přes 30 se týkala různých typů zákona o referendu. Přijatých změn ústavy bylo jenom 8, buď sloužily jako doplnění něčeho, co vlastně v ústavě nebylo, anebo jako klasická změna toho, co v ní bylo, a bylo to nahrazeno něčím jiným. Srovnávali to právě s tím Slovenskem, o kterém jsem mluvil, tak na Slovensku v zásadě za stejnou dobu bylo přijato 17 přímých novel ústavy a vedle toho dalších 19 ústavních zákonů. Takže to, jak je ta slovenská ústava častěji měněna ve srovnání s tou českou, vypovídá jednak co si o tom, že je málo rigidní, protože tam je tam jednokomorový parlament, taky 3/5 v Národní radě není zase tak úplně složité sebrat. A taky to popravdě řečeno vypovídá, co si o té ústavní kultuře, co vlastně činíte předmětem ústavní regulace. Národní rada velmi často se potýká s ústavním soudem tak, že když jí něco ústavní soud zruší na úrovni zákona, ono to přetaví do zákona ústavního, což asi není úplně nejšťastnější způsob nakládání s ústavou. Ty realizované návrhy byly návrhy z části předvídané vlastně už v roce 1992, byla otevřená nebo nedokončená otázka územní samosprávy, takže se k tomu v roce 1997 poslanecká sněmovna vrátila. Byla neúplně promyšlená a dokončená otázka výjimečných stavů, krizových stavů, zkrátka otázka bezpečnostních aspektů ústavního systému, k tomu se vrátil a poslanecká sněmovna, teď už tedy i provázená senátem v roce 1998 a potom v roce 2000. Jsou to právě věci, které souvisejí s integrací České republiky do NATO, do Evropské unie. A pak je to několik změn stojících stranou tohohle dominantního proudu. A to je jednak rozpouštění sněmovny, o tom už mluvil František Korbel. Potom je to drobná novela, která se týká imunity, a potom je to ta přímá volba prezidenta. Zatímco z hlediska proměny celého toho ústavního soukolí je asi klíčová euronovela ústavy, ne proto, že by v ní toho příliš mnoho napsáno bylo, ale v důsledku toho, co to vlastně v ústavním systému způsobilo, protože ho to otevřelo působení vnější moci, jakkoliv samozřejmě vnější moci, na níž má Česká republika podíl. Jinými slovy, od vstupu do Evropské unie, který byl tou euronovelou umožněný, řadu parametrů toho, jak vlastně ústavní systém funguje, dobře nerozpoznáme z textu ústavy, neboť k tomu přistupují nějaké jiné prameny zakládací smlouvy Evropské unie, typicky tedy Lisabonská smlouva. Takže je to otevření ústavního systému něco na způsob proměny. Nás nicméně asi více zajímá ta druhá, uchopitelná, politicky citlivá a rovněž důsažná změna, a to je zavedení přímé volby prezidenta republiky. Proti přímé volbě prezidenta republiky bylo formulováno spousta námitek, jež asi není třeba opakovat. Já mám dojem, že vedla k otřesení interpretačního rámce a vlastně i otřesení ústavního systému. Interpretačního rámce ústavy proto, že dosud, tak jak je to v parlamentních republikách běžné, byl jediný legitimizační řetězec, legitimity a odpovědnosti. Občané volí přímo parlament a od parlamentu jsou odvozeny určité jiné orgány. Z čehož plyne, že parlament má, řekněme, něco na způsob legitimizačního náskoku. Tak se tomu aspoň říká v německé doktríně. A najednou máme druhý orgán, zase přímo volený, který neodvozuje svoji legitimitu od parlamentu, ale přímo od občanů. Tu legitimitu může mít čerstvější, protože prezidentské volby můžou být čerstvější než ty volby parlamentní. Může mít pocit, že ta legitimita je soustředěna v jedné osobě, zatímco v případě poslanců a senátorů je rozptýlena v 80 lidech, zkrátka přinejmenším to může tvrdit. Přímá volba tedy znamenala určitou dispozici pro, řekl bych, dysfunkci ústavního systému spočívající v tom, že uvnitř výkonné moci vzniká konkurenční centrum soustředěné kolem přímo voleného prezidenta a mám pocit, že tahle dispozice se v roce 2013 naplnila. Záleží zkrátka hodně na tom, koho zvolíte, když bychom zvolili, já nevím, Jana Fischera, tak mám pocit, že ty výsledky byly asi odlišné. Nicméně to riziko je prostě v tom pootevření, v té dispozici a to se naplnilo. Zkrátka etabluje se něco, co může připomínat jeden kolega o tom ví, jako o prezidentské moci. Podíváme-li se tedy na ten současný stav, tak český ústavní pořádek je pořád polilegální, pořád se stává
z řady různých ústavních zákonů, jaký lifit daleka není tolik jako na Slovensku, pořád je v celku rigidní, v mnohem je jasnější, protože některé otázky byly vyjasněny praxí, některé otázky byly vyjasněny judikaturou typicky ústavního soudu, některé otázky byly vyjasněny v prováděcích zákonech. Je sice jasnější, takže máme možná méně otázek, než byly ty, které jsme si mohli v roce 1993 klást, co všechno může to či ono znamenat, třeba pokud jde o rozsah působnosti Senátu v různých jejich projevech, ale je méně koherentní. A ta menší míra koherence, soudržnosti, sevřenosti je podle mě dána právě zavedením přímé volby. A kromě toho jsou tu samozřejmě prostory ponechané modifikaci faktickými proměry. Je to vláda většinová, není to vláda většinová, jak vlastně vypadá sněmovna, jaký je vztah premiéra a vlády, prezidenta a ostatních, jaká je míra zdrženlivosti ústavního soudu. To jsou vlastně faktické proměny, které se významným způsobem promítají v ústavním systému. No a ta moje poslední poznámka, mluvili jsme o minulosti, mluvili jsme o tom, jak to zhruba vypadá teď, a teď jde o to, jak by to mohlo vypadat do budoucna, podíváme-li se na volební programy různých politických stran, tak alespoň to, co já vidím, mě nenaplňuje optimismem, protože pokud ty změny, neříkám všechny, ale v zásadě ty změny asi většinové provenience sečteme, tak všechny dohromady představují výrazné vzdalování se konstitučnímu liberalismu takovým směrem, který můžeme vidět v Maďarsku nebo v Polsku. Takže ač máme odstrašující příklad v Maďarsku a v Polsku, tak jsou mezi námi mnozí takoví, kteří by tímhle směrem rádi vyrazili. Co mě k tomu vede? Extenzivní koncept referenda. Kdo všechno má představu, že by referendum mělo být pokud možno ovšem, specificky k vystoupení z Evropské unie, ale pokud možno ovšem. Zavedení odvolávání volených reprezentantů. Prolomení soudcovské nezávislosti buď v tom směru, že budete jmenovat soudce na zkoušku, nebo nad nimi budete čas od času, ideálně jednou za 5 let, vynášet nějaké soudy v podobě lidové nebo většinově lidové poroty. Zrušení senátu a pokud možno i zastupitelstev obecních a krajských, možná dokonce i zrušení krajů. Redukce počtu poslanců, přímé volby starostů a hejtmanů, změna volebního systému. Když to zkrátka sečteme, tak mám dojem, že pod pláštíkem dílčích změn by došlo k nahrazení ústavy. Že zkrátka ta původní ústava z roku 1993 už by tu nebyla, protože ta nová by byla založena na úplně jiné koncepci, kdyby došlo k opuštění volného mandátu, kdyby došlo k zavedení polopřímé demokracie, protože vedle parlamentu by v zásadě neustále postával přízrak různým způsobem hlasujícího lidu. Vedlo by to k absolutizaci výsledků jediných voleb do té jedné poslanecké sněmovny, která by v zásadě nečelila mocenské konkurenci jiných orgánů, než zase toho lidu, který eventuálně bude chtít nebo nechtít odvolat. To všechno dohromady představuje něco, čemu se říká ústavní populismus. Pro mě je to tedy koktejl, který mi připadá téměř jedovatý a nerad bych ho pil. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji profesoru Kyselovi za tedy úvodní slovo druhého panelu. A nyní bych tedy předal slovo panu docentu Vintrovi, který avizoval, že by se rád zamyslel nad hodnotami České ústavy, také nad dopady přímé volby prezidenta, která tedy podle řady kritiků, teď abych navázal na to, co říkal pan profesor Kysela, je právě takovou ukázkou toho možná toho ústavního populismu, kdy se přijme zdánlivě populární věc, kterou si přeje lid, ale úplně se nedomyslí úsledky. Tak pane docente, máte slovo. Děkuji za slovo a děkuji za pozvání. Já se pokusím tu svoji krátkou řeč strukturovat podobně jako profesor Kysela, budu mluvit o základech, problémech a hrozbách. V té první části bych navázal na vystoupení pana předsedy ústavního soudu Pavla Rychetského. Přemýšlím nad hodnotami naší ústavy, mimo jiné proto, že jsem si také povšiml, že v těch posledních volbách do poslanecké sněmovny zesílily politické strany, které podle mého názoru jdou proti těm základním hodnotám, na kterých ústava stojí,
a tudíž si myslím, že má smysl přemýšlet, co je v té ústavě skutečně hodnotově základní a o čem je třeba legitimní vést politický boj typu poloprezidentský systém, parlamentní republika asi může být předmětem diskuze, základní orientace na lidská práva a na to, o čem mluví ústava jako o rodině evropských a světových demokracií, o tom by se asi neměla vést další debata. Ty hodnoty navazují na první republiku, tady souhlasím s Hanou Marvanovou. Čteme-li si preambuly ústavy a preambuly listiny, mám pocit, že můžeme definovat takové, nebo z toho získat takové čtyři skupiny hodnot. První vyjadřuje slovy národ, vlast, dějiny, o kterých se tam mluví, a podle mého názoru z toho jako takový minimální požadavek vyplývá ta povinnost, ke které se hlásí preambule ústavy, a sice střežit a rozvíjet zděděné přírodní a kulturní hmotné a duchovní bohatství, čili mám-li to rozvést, cítit odpovědnost vůči naší zemi, zemi našeho národa a našich předků. Druhá rovina je demokracie a Západ. O demokracii mluví velmi obšírně Washingtonská deklarace, sepsaná Tomášem Garrigue Masarykem v říjnu 1918 jako prohlášení nezávislosti. Není tam příliš konkrétně řečeno, jak ta demokracie má vypadat, ale hlásí se tam k ideji sebevlády. Ideji vlády, která je založená na souhlasu ovládaných. To je společný jmenovatel, který si myslím, že je velmi důležitý, že tato idea sebevlády podle mého názoru mimo jiné pozitivně odlišuje Západ od Východu. A znamená, že pokud se hlásíme k téhleté ideji sebevlády, hlásíme se právě do té rodiny těch evropských a světových demokracií. V českém lidovém chápání si myslím, že má tahle moderní demokracie, americká, francouzská, jak se k ní hlásili v roce 1918, ještě takové specifické prvky vyjádřené v sekularismu, odluka církve od státu, a v určité míře rovnostářství vyjádřené zrušením šlechtických privilegií a třeba i rovností mužů a žen, o které se píše už v té Washingtonské deklaraci. Třetí skupinou hodnot jsou lidská práva, občanská společnost a to, o čem mluví preambule listiny, jako o trpké zkušenosti z dob, kdy lidská práva a základní svobody byly v naší vlasti potlačovány. Domnívám se, že ta trpká zkušenost oběti nacismu a komunismu, kterých je hodně, takže nás zavazuje k tomu, abychom lidská práva jako základní hodnotu nejenom ctili a neopouštěli, ale zároveň i prosazovali v zahraniční politice. Tak to orientoval naši zahraniční politiku Václav Havel a domnívám se, že to je jedině správné, že cokoliv jiného znamená vlastně zneuctění památky těch, kteří tedy položili leckdy i životy tedy za hodnotu lidských práv. Václav Havel navrhl do preambule ústavy zmínku o občanské společnosti. O občanské společnosti se významně diskutovalo celých těch 25 let, o kterých se bavíme, ale podle mě je potřeba vidět, že občanská společnost je mimo jiné základem blahobytu téhleté země. A je to tak od 19. století. V 19. století vznikala občanská společnost v podobě drobného podnikání, v podobě spolků, které vznikaly jako houby po dešti v těch 60. letech 19. století, v podobě obecní samosprávy, která byla vlastně takovou první školou české politiky v době, kdy třeba na té celostátní politice spíš tedy nechodili ti čeští politici do té říšské rady. A domnívám se, že z těchto hlubokých tradic zděděné občanské aktivitě a přičinlivosti českých lidí, že na tom vlastně stojí blahobyt České republiky,
jako nejbohatší země toho tradičně nejbohatší země toho postkomunistického prostoru a že i když třeba někdy politika vlád nebyla hospodářsky úplně nejúspěšnější, tak tohle je určitý fundament, na kterém stojíme a ze kterého můžeme vycházet a který zajišťuje náš blahobyt. Za první republiky to bylo vyjádřeno slovem drobná práce, který razil Tomáš Garrigue Masaryk, a bez lidských práv není občanské společnosti. Čili to je podle mého názoru rovněž hodnota, na které je třeba trvat. A poslední tou skupinou je mezinárodní spolupráce Evropa a globální odpovědnost, ke které se preambule ústavy i preambule listiny hlásí. Významní představitelé českého státu, českého národa vždy kreativně vstupovali do diskuze o uspořádání Evropy. Zlatá bula Karla IV., mírový návrh Jiřího Spoděbrad, nová Evropa Tomáše Garrigua Masaryka, působení Edvarda Beneše ve společnosti národů, Václav Havel a jeho návrhy na reformu Evropské unie. To se domnívám, že ti, kdo vedli český národ v minulosti, vždycky si byli vědomi toho, že bezpečnost České republiky nelze zajistit bez mírového uspořádání Evropy. Domnívám se, že tohle nám dnes chybí, že Česká republika nepřináší žádné kreativní myšlenky k tomu, jak má jaksi vypadat Evropská unie, dokonce ani se nevede žádná, řekl bych, konvergentní debata na téma, jaké je naše místo v té Evropské unii. A myslím si, že tyhle čtyři skupiny o hodnot, o kterých jsem teď mluvil, takže jsou natolik zásadní, že nevěnovat se jim, popírat je, nepodporovat je nejenom politická chyba, ale i morální selhání, že to má i morální rozměr, že v případě, kdo nehájí tyhle hodnoty, tak v podstatě buď prokazuje krátkou paměť, myšlenkovou pohodlnost, neúctu k předkům, neúctu k vlasti, neúctu k bližním. Tak to je moje úvodní poznámka o těch hodnotách. Pokud jde o samotné uspořádání státu jako těch ústavních institucí. Náš stát byl po vzoru té první republiky vytvořen jako parlamentní republika, se senátem jako pojistkou, s prezidentem jako moderátorem, garantem, reprezentantem, pojistkou svého druhu. Toto bylo trochu narušeno zavedením té přímé volby a teď bojujeme s určitými důsledky tohoto narušení. Tím, že ta republika je pořád parlamentní republikou a vláda je odpovědná poslanecké sněmovně, tak není možné číst tu ústavu, která první dva pokusy na sestavování vlády dává, vlastně na jmenování premiéra dává prezidentovi. Jakože vlastně to je ten prezident, který si určuje svoji vládu. Pořád ta vláda je odpovědná poslanecké sněmovně. Čili domnívám se, že tady je určitý disharmonický prvek, který je žádoucí nahradit systémem, kde o tom možná bude mluvit doktor Kudrna, který je mnohem větším znalcem polského ústavního systému, než jsem já. Polský systém, kde prvního premiéra jmenuje prezident, ale když s ním neuspěje, tak druhého už volí parlament a třetího, když neuspěje parlament, tak zase prezident, aby ten třetí premiér vedl vlastně zemi k předčasným volbám, dává mnohem větší systém. Způsob těch třech pokusů, jak je prezentován v některých vyjádřeních prezidenta republiky, v podstatě připomíná ten ruský systém, jo, který je založen na tom, že prezident jmenuje postupně tři premiéry a pokud se státní duma nepodřídí, tak ji rozpustí. Jo, čili domnívám se, že to je něco, co je našemu systému parlamentní republiky, kterým Rusko není, co je cizí a má smysl nad tím přemýšlet, má smysl přemýšlet nad problémy, které vyvolává vlastně takto chápaný prezidentský úřad v té ústavě a bohužel ty klasické cesty k ústavnímu soudu, který by měl chránit ústavnost, čili ústavní žaloba a případně kompetenční žaloba jsou zatím buď neprobádané nebo extrémně obtížné získat ty potřebné většiny pro jejich podání.
A konečně třetí krátká poznámka se věnuje těm hrozbám a tady vlastně navážu na to, co myslím výborně řekl Pavel Rychetský a na to, čemu tu závěrečnou část své řeči věnoval i Jan Kysela, a to jsou hrozby pro ten ústavní systém a domnívám se, že skutečně tou hlavní hrozbou je nějaké tedy nekontrolované, nepromyšlené směřování k ústavnímu zákonu o referendu, který by byl pojat tak, jak nikde v Evropě není kromě Slovenska, a sice, že se kumuluje v rukou lidu i to navrhování toho jaksi opatření, o kterém se hlasuje, i to hlasování o něm. Vždycky jsou ty kombinace, o kterých mluvil Pavel Rychetský, že parlament něco navrhne, tak je i psaná naše ústava, že parlament ústavním zákonem vyvolá referendum, vymyslí otázku, tu moc, kterou by mohl vykonávat sám, tak svěří lidu a tí rozhodne v referendu. To si myslím, že je jaksi způsob, kde ta přímá demokracie je vhodným nebo možným doplněním toho zastupitelského systému. Zatímco ty návrhy směřující v tom, že bez jakékoliv návaznosti na dosavadní právní řád, kdokoliv může vlastně vymyslet otázku a když se ta otázka prohlasuje, tak je potom závazná, aniž se jakkoliv řeší, jaký to má vztah k tomu, jako k těm zákonům a ústavě, to se domnívám, že je velmi nebezpečné, že to je experiment v Evropě nebývalý, který si myslím, že si nemůžeme dovolit. Také si myslím, že nazývat to přímou demokracií je nepřesné, protože ideál přímé demokracie jsou ty starověké Atény, které jsou ale založené na tom, že občané se sejdou na té agoře a tam společně diskutují o těch variantách, o možnosti řešení a v diskuzi hledají, jak vyřešit tu situaci. To, že někdo předem vlastně vymyslí nějakou otázku a postaví občany před rozhodnutí, aby teda bez jakýchkoliv návazností řekli jenom ano nebo ne, je v podstatě karikatura přímé demokracie a na tomto systému přímé demokracie žádný systém založen není. I to Švýcarsko je zastupitelská demokracie z prvky přímé demokracie ještě pod dohledem spolkového soudu, čili v tomto případě si myslím ale, že ty výsledky voleb ukazují, že zde je největší hrozba pro ten systém přijetí nějakého velmi neuvážené podoby ústavního zákona o referendu. Jistě lze o tom přemýšlet, lze najít třeba nějaké způsoby ty prvky přímé demokracie, které by mohly být jakýmsi korektivem, případně i oživením té parlamentní demokracie, třeba lidová iniciativa, ale ty návrhy, jak teda profesor Kysela spočítal, že bylo asi 30, tak jsou všechny, teda téměř všechny opsané z toho slovenského vzoru a jsou tedy velmi nešťastné. Tak mluvám zase přetáhně 10 minut, ale děkuji za pozornost. Děkuji panu docentu Vintrovi a posledním tedy řečníkem v tomto panelu, tedy předtím, než se dostane na dotazy, ať už tedy v rámci panelu, tak na vaše, tak je pan doktor Jan Kudrna, který avizoval, že se zamyslí spíše nad tím, co do budoucna by se s tím českým ústavním pořádkem dalo dělat. Dobrý den, děkuji za slovo i za pozvání. Já bych asi začal od toho a to bych rád zdůraznil, že podle mého názoru se Ústava České republiky osvědčila, že o tom svědčí relativně malý počet změn, když ta jedna z nich tedy byla velmi, velmi rozsáhlá a ten ústavní systém podle mého názoru poměrně výrazně posunula a i ten jeho interpretační rámec. Takže za prvé si myslím, že se Ústava osvědčila, za druhé považuji za naprosto vynikající a doufám, že to takhle zůstane ještě po hodně dlouhou dobu, že mluvíme o výročí ústavy, mluvíme o možných změnách v ústavě a že všichni se soustředují na ústavu. Přeji si, ať to takhle zůstane pokud možno věčně. A velmi mě těší to, že se vůbec nemluví o listině základních práv a svobod. Takže říkám zaplať pán Bůh. A z toho důvodu, že si myslím, že pro jednotlivce je klíčová listina základních práv a svobod, samozřejmě řada ústavních změn by mohla jaksi otevřít cesty i k jakési eliminaci nebo neutralizaci
celé řady práv, anebo potom ke změně listiny, ale celá řada věcí, o kterých jsme tu mluvili a asi ještě budeme mluvit, nakonec já budu mluvit, tak nakonec životu jednotlivců příliš nedotýkají. Takže tohle vidím jako výborné a viděl bych to také, že takhle to trvalo uplynulých 25 let. Nikdo o listině nemluvil, všichni se soustředili svou kreativitu čistě na ústavu a nevedlo to, řekl bych, k nějakým větším škodám. O čem by se do budoucna podle mého názoru mohlo mluvit, ale současně, jak říkám, ta ústava tak, jak je napsaná, tak podle mého názoru v zásadě může fungovat bez změn, tak byla tady už zmíněna v prvním panelu otázka Senátu a jeho role. Co se Senátem České republiky? Senát České republiky podle mého názoru občany České republiky přijímaný není, je to patrné z extrémně nízké volební účasti a z jeho extrémně nízké popularity, která je ještě daleko nižší a tyhle průzkumy neberu úplně moc vážně, ale je tam vidět určitá škála. Co s ním? Jedna možnost samozřejmě je Senát zrušit. Když vynechám potom nulovou variantu, tak je to možnost Senát posílit. Například by se mohlo hodit svěřit mu některé kontrolní pravomoci, které v tuhle chvíli má Poslanecká sněmovna, protože ta kumulace moci v Poslanecké sněmovně je poměrně značná. Ono to má svoje velké výhody. Ve chvíli, kdy vládnete, tak máte pod kontrolou i to, jestli bude nebo nebude ustavená vyšetřovací komise. Máte velký vliv na to, když se obnovuje nejvyšší kontrolní úřad, tak jak bude znova personálně obsazený. Ale to je otázka, jestli chceme usnadnit vládnutí, nebo chceme usnadnit kontrolu. Takže tady by byla jedna z možných cest svěřit Senátu jako komoře, která není spojená s ustavováním a další existencí vlády, tak jestli mu náhodou nesvěřit některé kontrolní pravomoce nebo jmenovací pravomoce nebo nominační a schvalovací pravomoce vůči orgánům, které můžou vládu kontrolovat. Zda by to vedlo ke zlepšení, to nevím. Uvádím to jenom jako eventuální možnost, jak by se alespoň částečně Senát mohl posílit, aniž by to, si myslím, nějakým zásadním způsobem destabilizovalo celý ústavní systém. Druhá oblast to je postavení prezidenta. Tady já bych rád řekl, že já ze své akademické pozice a jaksi osobní pozice, ano, souhlasím s tím, že můžu mluvit o nedomyšlenosti, to je naprosto vděčné téma, na to už bylo napsáno desítky, ne-li stovky nejrůznějších článků, sám jsem autorem velmi mnoha z nich, kde neustále se v podstatě každý autor, nebo téměř každý autor začíná tím, že ta ústavní změna byla nedomyšlená. To je akademická pozice. Podíváme se na to z hlediska, řekněme, ústavního a ústavních principů. Já nevím, jestli je vůbec tahle pozice udržitelná. Chci-li respektovat ústavu a vůli ústavodárce, tak bylo řečeno v prvním panelu, že ústava byla jaksi připravována velmi promyšleně. To znamená, postavení prezidenta je stejné, jako bylo za první republiky. Nyní po ústavní změně z roku 2012 a po přímé volbě je ještě posílené, jak si ta rovnováha nebo to těžiště se posunulo někam jinam, ale všude se uvádí, že ústava byla sestavována velmi promyšleně, že takto se to chtělo, aby prezident měl tyto pravomoce. Takto ta ústava v roce 92 byla napsána, i pokud jde o tu aktuální situaci jmenování a pokusy o jmenování vlády. Tak se to chtělo. Kdyby někdo chtěl, ústava polská je z roku 97, ta nebyla na světě, ale ta je velmi inspirovaná německou ústavou. Tudíž, kdyby někdo chtěl, tak jak si to přehazování mezi prezidentem a předsedou třeba Poslanecké sněmovny těch nominací s tím, že po třetím pokusu mají přijít automaticky předčasné volby, ze kterých bych řekl, že všichni jsou velmi nervózní napříč časem v České republice, jak si předčasné volby, to je jako věc, která se tak jako úplně nedělá. To není věc, se kterou by se běžně v našem ústavním systému pracovalo. Bylo to, já si myslím, že v tomhle směru to bylo promyšlené, tak to se ta ústava chtěla. V roce 2012 při přímé volbě prezidenta bylo osloveno, byl to tuším Senát, respektive jeho stálá komise požádala 18, tuším, jaksi ústavních právníků, politologů, eventuálně lidí, kteří se pohybují v této sféře práva, o vyjádření, co si myslí o návrhu
tohoto ústavního zákona a vůbec o návrhu na přímou volbu prezidenta, eventuálně za jakých okolností by například ta přímá volba prezidenta mohla být schválena, aniž by to vedlo právě k destabilizaci systému. 15-18 z nás vyjádřilo velmi detailně, velmi konkrétně, řekl bych sofistikovaně, své námitky a návrhy, jak by to ten ústavní zákon měl eventuálně vypadat, aby jaksi byla neutralizovaná to posílení prezidenta republiky. Což je Poslanecká sněmovna. Poslanecká sněmovna s vědomím těchto výhrad ústavní většinou, velmi velkou ústavní většinou, schválila ten ústavní zákon. Ale on to udělal i Senát. A přece Senát je tou pojistkou demokracie, tudíž já si myslím, že není možné tvrdit úplně, že jak si ta změna byla nedomyšlená, všichni o rizicích věděli a já nevím, jestli se nemáme naopak dívat na to tak, že všichni politici v obou komorách parlamentu velkou většinou chtěli tento posun. Jinak by pro něj přece nehlasovali. Protože přijde mi velmi zvláštní, že bych hlasoval pro něco a ve chvíli, kdy to odhlasuji nebo za půl roku začnu chodit a říkat, že jaksi věci jsou špatně. Samozřejmě je tam otázka, oslabit prezidenta, ano nebo ne. Jestliže ho oslabovat, tak potom jaksi z principiálních důvodů přijde jako zvláštní uvažovat o oslabení prezidenta a zachovávat přímou volbu z hlediska jisté voličské racionality. Já jako volič si kladu otázku, proč bych se měl vůbec účastnit voleb někoho, kdo by nemohl činit vůbec nic. Ale samozřejmě formálně je možné všechno. To znamená, do ústavy můžu napsat cokoliv, můžu tam napsat velmi, velmi slabého prezidenta, ve Švédsku také mají panovníka, který v podstatě má jenom čistě symbolickou úlohu, jenom to, že je a dělá to, co mu řeknou, to, co mu řekne premiér, eventuálně další ústavní orgány. Takže úvaha by mohla být o tom, co dělat. Druhá věc s postavením prezidenta, jaksi globálně v celém jako institutu. Druhá otázka, tady je řada nevyřešených dílčích otázek, o kterých se nemluví, které jsou částečně řešené zákonem, myslím si, že v některých případech možná dokonce protiústavně, ale možná, že se mýlím. To je otázka, ústava třeba říká, že prezident republiky ratifikuje mezinárodní smlouvy, ve skutečnosti zdaleka neratifikuje všechny mezinárodní smlouvy. Takže je otázka, proč je to tam takto napsáno, jestli by se neměla ústava ve svém textu přiblížit praxi. Není to věc, která by kohokoliv zrušila, na druhou stranu asi by praxe měla tu ústavu respektovat. Zajímavější otázka, žijeme v neklidných časech, je, co to znamená, že prezident republiky je vrchním velitelem ozbrojených sil. Proč je to napsáno tak? Chápu, že nechceme, aby prezident republiky, jakýkoliv prezident republiky velel, ale v tom případě tam nemá být napsáno, že je vrchním velitelem ozbrojených sil, má tam být napsáno například, že to je nejvyšší orgán civilní kontroly ozbrojených sil a tečka. Ale pokud tam je vrchní velitel ozbrojených sil, nikdy nemůžete počítat jaksi s tím, že například vojáci jsou právníci. A co kdyby nastala situace, ta otázka totiž je, může prezident republiky vydat rozkaz vojákům? Ano nebo ne? Jestliže ho vydá, tak úkolem vojáka je rozkazy plnit a ne o nich jaksi vést nějaké právní disputace. Tady by mohly být zase nějaké záležitosti, jak tu ústavu, ale doladit. Já netvrdím, že to je nějak nutné a je nutné to dělat zítra, ale kdyby se dolaďovalo, tak si myslím, že řada formulací v ústavě by mohla být jiná. Je tady otázka jmenování velvyslanců. Všichni říkají, že jaksi prezident republiky do toho vstupovat nemá. Trošku problém pro mě je v tom, že ten článek 63 říká, že prezident to dělá a má to dělat, je to jeho pravomoc. Tudíž tady znova, ústavodárce si to tak přál. Na druhou stranu nejsou to asi věci, které by kohokoliv pálily a které by nějakým způsobem vyžadovaly nutné řešení. Dokladem toho je, že končící vláda připravila komplexní změnu ústavy k nějakému velkému ideálu, má daleko tak jako jakékoliv lidské dílo, ale že to ve skutečnosti nikoho, tyto otázky, které tam byly navržené také k řešení, že ve skutečnosti nikoho v parlamentu nepálí, o tom svědčí to, že ten návrh nebyl puštěn ani do prvního čtení, pokud vím. Tudíž myslím si, že ve skutečnosti politici hrají velmi dvojakou hru, že mluví na jednu stranu o tom, že postavení prezidenta republiky je velmi problematické, ústavně problematické, ale na druhou stranu
se ani nepokoušejí o to něco dělat, takže si myslím, že ve skutečnosti to až takový zásadní problém není. Kde si myslím, že reálně, kde vím, že ústava není dodržována, to je otázka článku 43 ústavy. To jsou záležitosti přeletů, vojenských letů přes naše území, protože tam je nastavený velmi rigidní a nenaplnitelný systém a v podstatě od samého počátku. Je ten článek 43, řekněme, vykládán velmi, velmi liberálně a velmi extenzivně tak, aby a každý o tom mlčí, byť nastal pokus zhruba před rokem nebo necelým rokem ve sněmovně také ležel jeden návrh novely ústavy, která by tohle mohla trochu napravit. Může nastat zajímavá situace z hlediska, máme-li plnit svoje mezinárodní závazky, tak je to otázka například sil takzvané velmi rychlé reakce na to, kde se počítá s tím, že členské státy vyčlení část svých vojenských jednotek pod přímé velení NATO s tím, že ty jednotky budou ve svých členských státech nasazené, mají být ve lhůtě v zahraničí, ve lhůtě 24 až 72 hodin, což je i pro vládu na hranici splnitelnosti, ale mají být použity eventuálně i k některým úkolům, které naše ústava v této podobě nepřipouští, aby to schválila vláda, vyžadovalo by to schválení parlamentu. Tudíž tady může být do budoucna určitý problém, naštěstí na to je velmi velkorysé, takže ono počítá s tím, že některé státy tam dodají ty jednotky, když by bylo potřeba, tak je dodají dříve a ostatní státy je potom dodají, řekněme, později v mezích svých možností. Otázka ale je, chceme-li být platným členem jakékoliv mezinárodní organizace, jestli tedy náhodou nemáme dělat taky vše pro to, abychom mohli svoje závazky splnit. Pak můžou být dílčí otázky, už bylo zmíněna otázka referenda, funkce nejvyššího kontrolního úřadu a podobně, jestli má nejvyšší kontrolní úřad například kontrolovat také hospodárnost fungování a vydávání veřejných prostředků územními samosprávami. Možná by se našly ještě některé další témata. Pokud se jedná o přímou demokracii, já už několik let říkám, navrhněme možnost lidové iniciativy. To znamená, aby například 50 tisíc občanů bylo oprávněno podat návrh zákona, který by poslanecká sněmovna musela v nějaké rozumné lhůtě projednat, ale podle svého vlastního uvážení. To by mohla být jakási taková trošku mateřská škola přímé demokracie na celostátní úrovni, kdy by se ukázalo, jestli tady vůbec je taková potřeba. Ono se hodně mluví, někteří politici rádi mluví o tom, o čem všem by se mohlo a mělo rozhodovat v referendu a že lidé to chtějí. No tak ať přijdou, ať seženou 50 tisíc podpisů, pošlou návrh zákona do poslanecké sněmovny a tam se s ním může stát v podstatě cokoliv. Třeba to bude rozumná věc a projde. A mohl by to být i určitý ventil toho, pokud tady vůbec existuje taková potřeba ve společnosti, ať tedy lidé něco navrhnou a třeba budou mít lepší pocit z toho, že něco mohli ovlivnit a něco mohli zlepšit. Na úplný závěr, rád bych zdůraznil to, že všechny tyto věci, na které upozorňuji, tak jak jsem řekl na začátku, myslím si, že s nimi můžeme žít, že možná do určité míry je to otázka například v některých záležitostech osobních vztahů, třeba mezi některými politiky nebo určitého osobního nastavení třeba některého politika, třeba v některých vysokých funkcích a jak potom vzájemně spolupracují nebo nespolupracují nebo jak na sebe reagují. To nakonec nevyřeší nikdy žádný právní předpis. Takže myslím si, že v zásadě úplně žádná změna ústavy nezbytně nutná není. To znamená, že když se nic nestane, tak bude v zásadě dobře a některé možná drobné technické změny třeba časem přijdou, tak jak je ostatně naším národním nebo státním zvykem, protože nakonec těch novel ústavy už bylo 8, z toho ta jedna byla skutečně velká a těch zbylých 7 mělo také poměrně značný význam, ale nevychýlilo to nějak ústavní systém a jeho těžiště proti tomu, jak to bylo nastaveno dříve, nebo dokonce se s nimi počítalo. Na druhou stranu, na úplný závěr bych řekl, že pokud tady existují v tuhle chvíli po volbách nějaké obavy z toho, co by se všechno mohlo stát, kdyby, tak já myslím, že nic se nestane, protože v Senátu všechny ty součásti toho ústavně populistického koktejlu
mají v podstatě malou šanci na projití. Tam není v Senátu, v tuto chvíli není. Pokud Senát neučiní to, co udělal v roce 2012, s zavedením přímé volby bez nějaké té větší nebo hlubší úvahy nebo vzetí nějakých odborných argumentů v potaz. Pokud se nezopakuje toto, což bych nazval, pokud je tedy přímá volba špatně, pokud potrhuje, tak bych to označil jako chybu Senátu, že to schválí. No tak pokud se toto nestane, tak se nemáme čeho obávat, protože ty strany, řekněme ty populističtější strany, které v poslanecké sněmovně zdá se, že by snad možná mohly mít pro některé návrhy ústavní většinu, tak mají v podstatě nulové zastoupení v Senátu. Znamená, tam to mají pod kontrolou ty tradičnější politické strany, které v minulosti už mnohokrát ukázaly, že jaksi k referendu jsou velmi skepticky nakloněné a tím spíše by ukázaly, že jsou asi skepticky nakloněné k odvolatelnosti politiků, rušení obecních zastupitelstev a podobně. Takže to je můj trošku aktuální potom už v hledu všeho. Děkuji za pozornost. Já velice děkuji i panu doktoru Kudrnovi a vlastně ten jeho závěrečný, nebo ta jeho závěrečná poznámka o tom, zdali se tedy máme bát toho, co pan profesor Kysela nazval vzdalováním se tomu konstitučnímu liberalismu, tak já bych si dovolil, ještě než dám tedy prostor pro diskusní příspěvky z publika, tak bych si dovolil se na tohle zeptat ještě zbylých dvou panelistů, vlastně jak na to nahlíží, jako nakolik je ta hrozba reálná, právě třeba vzhledem k tomu, jak jsou nastavené ty brzdy a protiváhy v českém ústavním systému, ať už je to nějaká většina v Senátu, anebo existence ústavního soudu třeba. No tak já jsem taky opatrný optimista v tom, že samozřejmě ke změnám ústavy dojít nemusí. Já jsem tady upozorňoval na jaksi neuvážené podoby toho ústavního zákona o referendu, které by mohly jaksi otevřít stavidla pro nějaké tedy referendem přijímané ústavní změny. Podle mě je mýtus, že ta ústava je neúplná, pokud jde o tu přímou demokracii, protože ten článek 2 odstavec 2 ústavy, který říká, že ústavní zákon může stanovit, kdy vykonává státní moc přímo, lze velmi snadno interpretovat tak, že prostě když ta ústavní většina v obou těch komorách chce to referendum, tak vyhlásí tedy ústavním zákonem to referendum jednorázově, jako se stalo při vstupu do Evropské unie, a to může udělat kdykoliv podle tohoto článku, čili žádný ústavní zákon o obecném referendu nepotřebujeme. Čili v tomhletom vidím to hlavní riziko. Souhlasím s kolegou Kudrnou v tom, že tedy jako máme ten Senát jako pojistku, nicméně domnívám se, a to jsem se snažil tedy i tou úvodní částí o hodnotách zdůraznit, že v podstatě jako odpovědnost za to, jak ta naše republika vypadá, je odpovědnost nás všech, zvýšená odpovědnost potom těch, kteří třeba uspěli ve volbách a jsou výraznou politickou silou v poslanecké sněmovně, a nevím, jestli je úplně spravedlivé a jestli je úplně předvídavé nebo prozíravé, jako všechno tuhle tu odpovědnost hodit jenom na bedra těch 81 senátorů, kterým pak řekneme, že teda jako udělali chybu tím, že tomu tlaku neodolali, když ostatní k tomu tlaku spíš přispívali. Jo? Čili k tomu mám jenom jako tuhle drobnou nuanci. Já to ještě zkusím trošku posunout směrem na pana profesora. Bylo tady zmíněno Maďarsko, bylo tady zmíněno Polsko, a to Polsko je možná zajímavý případ v tom, že tam dokonce ani ta vládnoucí většina práva spravedlnosti nemá ústavní většinu, má většinu pár křesel v parlamentu, i teda v obou komorách. Tak jestli vlastně vůbec nějaká taková změna je vzhledem těm brzdám protiváhám v tom českém politickém systému možná, jako ať už bez změny ústavy, nebo i případně jestli jsou reálné ty změny ústavy, o kterých jste předtím hovořil, ty nebezpečné? No, reálné, tak ten rozhovor pana předsedy Rychetského, který vyšel v Hospodářských novinách, respektive na IHNE, tam vzbudil řadu reakcí, je založený na tom, že jsou k dispozici divize. Divize i v Senátu, i v Ústavním soudu. To, co některé věci nemají projít Senátem, a když by nakrásně prošly Senátem, tak je zastaví Ústavní soud.
Jenomže Senát bez senátorů není nic a Ústavní soud bez ústavních soudců taky není nic. No a já nevím, kolik máme, 81, kolik máme senátorů, kteří ten koktejl považují za jedovatý, tak jako já, a nevím, kolik máme soudců Ústavního soudu, kteří by v těch jednotlivých parametrech shledávali to, o čem pan předseda Rychetský mluví, to znamená nepřípustnou změnu podstatných náležitostí demokratického právního státu. Některým lidem se to může líbit, jiní lidé podlehnou atmosféře, což je model přímé volby, spoustě senátorů se evidentně nelíbila, ale přesto pro ní hlasovali. Takže já nevím, kolik máme divizí a nemůžu to za ty lidi v těch příslušných funkcích rozhodnout. Nevím. Dovolíte, já si jenom ještě zmíním k tomu, co říkal pan doktor Kudrna jenom krátce, že? Tak když mluvil o popularitě Senátu, tak Senát je dlouhodobě populárnější než sněmovna. Mám z toho vyvodit závěr, že tady, když už budu rušit Senát, mám zrušit i sněmovnu, že? Tak to je ještě vlastně takový jako extenzivnější sen, než jsou ty, se kterými jsme zpravidla konfrontováni. Když pan doktor Kudrna mluví o tom, no, vždyť přece ti, kteří pro přímou volbu hlasovali, byli varováni. Chtěli to? Pan docent Winter má takový katalog 4 argumentů, dokládající, že to nechtěli. Že ti, kteří hlasovali pro přímou volbu, alespoň explicitně říkají, my chceme přímou volbu, ale nechceme systémový postup. A jsou to argumenty opřené o parlamentní rozpravu, opřené o judikaturu Ústavního soudu a tak dále. Takže já si zase jako nejsem, zkrátka není mi blízký přístup, takové to jako janošíkovské. No, když jste si ma uvěkli, tak si mali smět. Když už jste teda udělali chybu, tak já vám ukážu, jaké další chyby z té chyby můžou vyplynout, abyste teda viděli, že na počátku to byla chyba. Tak já mám pocit, že tedy přímá volba prezidenta byla chyba, ale nezdá se mi, že je to jako place pro dysfunkční antisystémové nakládání s ústavou, které spatřují v tom, že v té ústavě nehledám postupy, jak se věci mají dělat, ale hledám v ní mezery, škvíry, prostory, jak je dělat nemám. Jo? Že teda ne, že někam naliju ten pověstný olej, aby to fungovalo, ale že kde můžu, tak tam mrsknu písek, aby to nefungovalo. A abych na to na všechno řekl, tak na počátku byla ta přímá volba, neměli jste pro to hlasovat, to mi teda blízké není. A poslední věc k prezidentovi, my se přece jako zpravidla nepřeme o to, jestli prezident republiky je nositel kompetence. Navíc povšimněte si, že když se mluví o nedostatcích české ústavy, tak v zásadě vždycky skončíme u prezidenta. Což některé lidi, jako jsou třeba Kůlovi, při nejmenším tedy Petr Kůl svého času vedlo k úvaze, že když bychom prezidenta republiky zrušili jako instituci, tak jsme v podstatě vyřešili problémy s českým ústavním pořádkem a zbydou nám teda ty přelety, čímž bychom asi mohli žít. Tak já tenhle názor nesdílím, ale my se přece jako nepřeme o to, co má prezident v kompetenčním katalogu. Ale my se přeme o to, co to znamená, jak široký má prostor uvážení. Je evidentní, že prezident republiky na návrh předsedy vlády jmenuje členy vlády. Ale co to znamená? Každého musí, nikoho nemusí, jenom když je kanibal, jak jsem svého času třeba říkal. Jo? Co to teda vlastně znamená, ta ratifikace mezinárodní smlouvy? Je evidentní, že bez prezidenta republiky nemůže být mezinárodní smlouva ratifikována. Ale znamená to, že prezident republiky z jakéhokoliv důvodu může odepřít tu ratifikaci? Nebo jenom z nějakých blíže nespecifikovaných podmínek? Co vlastně ten prezident republiky přesně může? A to je věc, kterou si máme ujasňovat praxí. Na počátku poskytuje ústava širokou významovou neschodu. A my tím, jak postupujeme a ústava stárne a jak se nám mění prezidenti, tak vlastně postupně zužujeme prostor toho, co se smí nebo nesmí. Za předpokladu ovšem, že do toho systému nepřijde někdo, kdo se ho rozhodl bourat. Pokud někdo má pocit, že ústavní praxe ho nezajímá, že zvyklosti jsou idiotské a že v zásadě pořád je před ním k dispozici ten volný stůl, s ním se dá nakládat lecjak, tak potom to logicky nemůže fungovat a to potom vytváří tlak na to, že přemýšlíme, jestli něco nějak jinak nenapsat. Nicméně v zásadě každý text může být předmětem nějaké další neschody, ale je pravda, že když je ten text detailnější, tak ta neschoda asi může být menší než ta, se kterou jsme konfrontováni. No, tak jestli vám neodpověděl, já prostě ty divize neznám. Ještě dvě krátké reakce. Já ještě k drobnost k tomu, co říkal kolega Kudrna, že jako ta ústava jako tak byla schválena a ta přímá, ta novela taky, to je samozřejmě pravda. Já jsem to nijak nespochybňoval, že prezident má ty pravomoci, které má v ústavě a zároveň je přímo volen, protože to je taky v ústavě. Ale upozorňuji na to, že to jako vytváří určité problémy a vytváří to určité jako kolize s jinými principy, které jsou taky v ústavě.
a které například říkají, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně. A tenhle ten systém, který máme my, tak vlastně přesto, že je tam napsáno a je to důležité, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně, tak v určitých myslitelných situacích, které by mě třeba nenapadly, ale protože pořád říká teda prezident republiky, tak jsem si jich povšiml, by vlastně mohly umožňovat, že by tady jako vládla vláda nějak dlouhodobě, která se úplně vymyká tomu ústavnímu principu, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně. A to si myslím, že je problém a to vidím jako problém. Já to jenom zopakuji případně. Já v zásadě, pokud se mají náhodou dělat nějaké ústavní změny, takové ty, pokud nemá být nová ústava, tak jsem pro posílení Senátu a to tím způsobem, jak jsem řekl. Takže to je první věc. To znamená o některé jeho kontrolní pravomoci, protože si myslím, že je v celku nesmyslné mít vyšetřovací komisi, která za 25 let žádná nic nevyšetřila. A můžu přemýšlet, ale o tom by mělo, to by bylo asi na nějaké delší bádání, kde je ta příčina, jak ty komise jsou třeba ustavované a jak vůbec fungují v té poslanecké sněmovně. Ale současně říkám, tam je to výhodné potom pro vládnutí, ono to zase nebudí nějaké, když to řeknu cynicky, tak to nebudí nějaký přehnaný hněv anebo roztrpčení na straně lidu, protože se prostě nic nevyšetří, tak je pocit, nebo je takový nějaký mlčky řečený pocit, že vlastně všechno je asi v pořádku, zřejmě. Takže já nejsem pro rušení Senátu, pokud mají nastat nějaké malé ústavní změny. A pokud by měla nastat velká ústavní změna, tak v našich podmínkách ní dojde vždycky po nějaké velké společenské změně a to není věc, kterou asi bychom nakonec mohli nějak ovlivnit, nebo která by byla plánovatelná nebo řiditelná. Pokud je o prezidenta republiky, já jsem dlouhodobě proti přímé volbě, já jsem pro oslabení prezidenta republiky. Ale na druhou stranu nemůžu v tuhle chvíli úplně jaksi odhlédnout od toho, že ústava je nějak napsaná v některých věcech, tomu prezidentu republiky dává nějaké možnosti a tím se dostávám asi k třetímu bodu a to je to, že já mám osobně tedy naprosto zásadní problém s tím, že pokud to tedy bylo tak, že politici s návrhem nesouhlasím, ale hlasuju pro, no tak to si připadám trošičku jako v blázinci, když to tak řeknu, protože já bych řekl, že v životě platí to, že všude, že dokud není dojednáno všechno, není dojednáno nic. To znamená, dokud mi ten návrh nevyhovuje i se všemi detaily, všichni, to já uznávám, všichni tvrdili, že si nepřejí posílení prezidenta republiky, ale hlasovali pro to. Tak já v tu chvíli jaksi nemůžu jako občan a volič, a akademik, nemůžu vidět tu vinu nikde jinde, než v těch konkrétních politicích, že v tu chvíli zřejmě tedy nevěděli, co činí. A doopravdy nevím, jakoby, co třeba můžeme udělat my ještě víc, protože si myslím, že jak si publikují odborné články, vy publikujete odborné články, jak tady sedíme a další, upozorňujeme na tyto problémy, a dokonce jsme psali i některé návrhy novel ústavy, argumentovali jsme v jejich prospěch a jak jsem říkal, v poslanecké sněmovně to nestálo v uplynulých čtyřech letech ani k tomu za to, aby se to zařadilo do prvního čtení. To znamená, asi to těm politikům tolik nevadí, takže to je ten důvod, proč já tady v tuhle chvíli, ano, trochu provokativně, tu jako vinu házím na některé politiky. Ne na instituce jako celek, ale tohle se samozřejmě a bylo na to dost času. Se o tom diskutovalo, o té přímé volbě prezidenta se diskutovalo mnoho let a potom velmi intenzivně v době přípravy a schvalování se o tom diskutovalo také mnoho let a není úplně velké překvapení asi, když řeknu, že pamětníci z Legislativní rady vlády uvádějí, že všichni upozorňovali, že to bude problém a zase někteří politici řekli, tady ty argumenty, nechme to být, to bude dobré. Tak to je ten můj důvod, proč já tady v tuhle chvíli jako člověk a občan vystupuji kriticky vůči politikům a nejsem si jistý, jestli tedy můžu já přijímat jakoby úplně tu myšlenku, že to je špatně. Možná to tak doopravdy chtěli. A já vidím jejich velkou pasivitu, že kromě toho, že pokud to vidí jako problém, tak jejich aktivita je, že jednou za čas jdou do událostí komentářů, když prezident republiky udělá něco,
co se jim třeba osobně nelíbí nebo politicky nelíbí, no tak jdou a tam to okomentují a řeknou, to bych chtěl něco udělat. A tím ta aktivita v podstatě končí, to znamená pro mě je to jakési nekonečné politické téma. A myslím si, že spíš ta cesta by skutečně měla být, jak říkal pan kolega Kysela, anebo kolega Vintret, už nevím kdo z nich, znamená hledat ty způsoby, jak v tom ústavním textu žít a jak například postupně ten systém kultivovat a najít ty zvyklosti, podle kterých by mohl fungovat, aniž by jaksi se v některých momentech trhal na kusy. Pokud se jedná o to odvolávání, to už tady říkal člověk, kolega, který seděl na téhle židli před asi hodinu a půl, kolega Korbel říkal, když se připravoval ten ústavní zákon, ten rychlý na samorozpouštění sněmovny, no zvažovalo se tam, že by prezident republiky buď nemusel, anebo musel zase v jednom nebo druhém odstavci prostě to tam přepsat, aby měl nějakou povinnost jít k rychlým předčasným volbám. Ale doopravdy přece žijeme v téhle zemi a tady jednou za 100 let došlo k vyslovení nedůvěry vládě a v tu chvíli v podstatě celá mediální a politická scéna z toho byla v podstatě v šoku, že se postupovalo podle ústavy a že se to neudělalo tak jako v minulých letech, že buď ta vláda tak potichu vyšuměla, nebo to sama položila. Když se tady řekne předčasné volby, bez ohledu na to, jestli někdo by v nich posílil nebo ztratil, tak okamžitě přijde velmi konzervativní reakce, že přece, a to bylo také rozhodnutí ústavního soudu, že tam to bylo podmíněno samozřejmě tím, že ty volby mají být vyhlášeny v předem známém ústavním, řekněme, mechanismu. Ale jiní reagovali na to, že tady je prostě konzervativní názor, že po to volební období má trvat co nejde, ale přece vytýkáme také to, že vlády jsou nestabilní, že se tam premiéři ve skutečnosti různě střídají a trošku se přeskupí ministři. To znamená, tady je, ale to je spíš otázka asi národní psychologická touha po jakési velké stabilitě a jakémsi klidu, politickém klidu, což nevím, jestli je úplně s demokracií přislučitelné, a to jsem asi odpočil někam, kam jsem nechtěl. Jak jsem chtěl jenom tohle, jak si možná do vysvětlení těch svých postojů, ale myslím, že jsem to říkal na začátku, fakt před závorkou, že si myslím, že ústava měněna být nemusí, že není žádná taková nutnost a není to ani moje touha. Tak, já taky děkuji všem třem panelistům a ještě tady máme tak 10, možná 15 minut na krátkou diskusi, tak já bych ještě vyzval pana náměstka Petra Jägera z Ministerstva spravedlnosti, který už tady čeká několik hodin. Tak, dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Jsem rád, že Ministerstvo spravedlnosti bylo touto cestou vtaženo do té diskuze, protože my jsme se třeba neúčastnili těch kulatých stolů. A především bych chtěl tedy omluvit pana ministra spravedlnosti Roberta Pelikána, který byl tady pozván, bohužel právě dnes pořádá vlastní konferenci na Ministerstvu spravedlnosti k otázce náhrady škody v oblasti hospodářské soutěže a nemohl se z tohoto důvodu uvolnit. Jsem možná při této příležitosti určitým samozvaným reprezentantem i katedry ústavního práva Brněnské právnické fakulty. Myslím, že jsem právě jediný, když už teda ta afiliace k té fakultě tady na počátku zazněla. Ten příspěvek vlastně zúžím na dva akcenty a budu reagovat prakticky na to, co už tady zaznělo. Tím prvním bodem je otázka postavení soudní moci. S ohledem na to, že soudní moc má vlastní hlavu v ústavě, myslím poměrně obsáhlou pasáž v ústavě, jedná se o relativně samostatnou problematiku, kterou potom v legislativní rovině a i v té aplikační vlastně z velké části zajišťuje právě Ministerstvo spravedlnosti. Už tady rovněž padla zmínka o vlastně těch architektech toho amerického ústavního systému. Já mám tedy připravený určitý odkaz na Alexandra Hamiltona, který v roce 1787 v Listech federalistů psal o moci soudní jako o nepochybně nejslabší moci ve státě a píše, že soudnictví mečem ani měšcem nevládne, neovládá sílu ani bohatství společnosti a nemůže přijímat žádná účinná aktivní rozhodnutí. Je tak fakticky odkázána na moc výkonu. Myslím si, že sice s velkým časovým odstupem, tady tu myšlenku už si v dnešní době nikdo neodváží zopakovat. Dnes již prakticky neexistuje otázka společenského života, myslím veřejného života,
kterou by nebylo možno judikaturně posoudit a prakticky neexistuje otázka, k níž by se soudy nemohly vyjádřit. Dopady soudních rozhodnutí, včetně dopadů ekonomických, myslím tím rozpočtových a politických, mohou být enormní. Samozřejmě existují doktríny judicial self-restraint či political question, zejména tedy v doktrínách ústavních a nejvyšších soudů, ovšem zdá se, že v argumentaci soudů se s nimi nepracuje příliš systematicky, spíše se zdá, že se jedná o jaksi aplikaci těchto principů ad hoc v konkrétní věci, jaksi s obtížnou aplikací do budoucna, těžko se hledají ty meze pro ta politická rozhodnutí. Dalším výrazně expanzním prostředkem pro rozšiřování věcné jurisdikce soudu je podle mého názoru koncepce základních práv, jak se začala vyvíjet po druhé světové válce. K tomu ještě za chvíli. Každopádně v tomto kontextu se objevují hlasy, jak v odborné veřejnosti, tak i v politické veřejnosti, které vlastně nepřímo říkají, že ústava v roce 1993 byla již, to je můj pojem teďka, morálně zastaralá, že nezachytila celkový trend posilování významu moci soudní. A to například tím, že problematika veřejné žaloby a instituce státního zastupitelství nebyly zařazeny do moci soudní. O tom se i v jiných zemích vedou diskuze. U nás je tedy státní zastupitelství zařazeno do moci výkonné. A nebo tím, že nebyla na počátku zřízena Nejvyšší rada soudnictví jako ústavní orgán. A ten trend vzniku nejvyšších rad soudnictví, ať už nahlížíme na to z perspektivy, řekněme, posledních 70 let, nebo z posledních 20 let z této perspektivy, tak ten trend je poměrně silný. Ty nejvyšší rady soudnictví jako významné nebo vrcholné orgány vznikají v řadě zemí Evropy i celosvětově. Je známo, že ministerstvo spravedlnosti není tedy aktuálně nakloněno revolučním změnám systému správy soudnictví. Určité radikální politické požadavky na systémové zavedení, říkáme tomu soudcovské samosprávy, lze totiž stále korektně a racionálně, domnívám se, odmítat. Totiž ve všech dílčích aspektech státní správy justice, tak jak funguje dnes, a myslím tím otázky personální, rozpočtové, organizační, majetkové, vzdělávací a tak dále, lze totiž i v současném, řekněme, objektivně stabilním modelu správy soudnictví nalézat konkrétní zlepšení či vytvářet nové záruky nezávislosti, a to zdůrazňuji v rovině pouhého zákona. I s ohledem na zkušenosti ze zemí, kde státní správa soudnictví funguje podobně, například v Rakousku a v Německu, lze říci, že určité mezinárodně komparativní standardy nezávislosti či efektivity justice je možno plnit i v tom systému našem. S čím si ovšem argumentačně umím poradit hůře, jsou náznaky v nálezech ústavního soudu, který připomíná ještě další eventuální roli Nejvyšší rady soudnictví, a to je role reprezentační. Například nález ve věci platů soudců z roku 2014 zjevně v negativním kontextu zdůrazňuje, že v České republice moc soudní nemá adekvátní institucionální reprezentaci, která by odpovídala postavení... Tady kvůli ústavě, já jako nevím, to se netýká ústavy. Otázka Nejvyšší rady soudnictví, se domnívám, že se netýká velice... Tak je to diskuse k věci, myslím, nechme domluvit pana řečníka, díky. Chtěl jsem tedy říci, že ústavní soud upozorňuje na to, že zde máme určitou asymetrii moci soudní vůči zbývajícím dvěma mocem ústavním, tím, že tyto dvě zbývající, moc vládní a moc zákonodárná, špičky v ústavě zakotveny mají svůj vlastně reprezentativní orgán vrcholný, to znamená vládu a parlament, zatímco moc soudní takto ústavně zakotvený orgán nemá. A pokud by tento argument byl prohlouben do budoucna, teprve poté se domnívám, že by se jednalo o problém skutečně posunutý do roviny ústavní a jednalo by se skutečně o určitý, mohli bychom říkat, nedostatek ústavy nebo určitou výzvu, s níž je třeba se potýkat. Pokud se bavíme o všech ostatních parametrech správy soudnictví, tam domnívám se,
že ta otázka v ústavní rovině není tak naléhavá a je to ryze otázka politická. Tím druhým mým bodem, který jsem chtěl zmínit, a vlastně to slovní spojení zde už taky zaznělo, je role Listiny základních práv a svobod. Tam, protože sám mám určitou praxi tedy z ústavního soudu, chtěl jsem poukázat na to, že na rozdíl od judikátů k ústavě samotné, je ten vývoj judikatury k Listině základních práv a svobod mnohem víc dynamický a domnívám se, že aniž by tedy Listina nějakým způsobem, zásadním způsobem měnila svůj obsah po té textové stránce, tak ta judikatura, která je velice obsáhlá již, tak ten obsah Listiny základních práv a svobod výrazně specifikuje, rozšiřuje a protože lidskoprávní paradigma se i mezinárodně stává stále více jaksi významným, zdá se, že i otázky jaksi objektivní ústavnosti jsou stále více v judikatuře soudu interpretovány s ohledem na subjektivní základní práva. I otázky například volební, což je samozřejmě primárně otázka kreace, tedy ústavních orgánů, jsou často nahlíženy prizmatem ochrany subjektivního práva, ať už aktivního či pasivního. To je vlastně ode mě vše. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu náměstkovi a protože tedy vidím, že sál už se pomalu vyprazdňuje a nebo spíše rychle vyprazdňuje a už řečeno s klasikem trochu přetékáme do basketbalu, tak bych si tedy dovolil už dnešní seminář ukončit. Pokud někdo případně máte nějaké dotazy, jak už na panelisty, tak případně třeba se tu ještě chviličku zdrží, ale bych asi to nechal být. A velmi tedy děkuji, že jste sem všichni dorazili, že jste vydrželi po dobu obou panelů. Doufám, že to bylo pro vás přínosné. Děkuji také všem panelistům, kteří dorazili. Děkuji všem hostům, kteří se zapojili do diskuse. A tedy doufám, že si někdy uděláte čas i na nějaké další akce Institutu pro politiku a společnost. Děkuji.